Dobrý den, vážení přátelé. Tomio Okamura, předseda hnutí SPD, už tady sedí. Tomio, vítej. Přeju krásný večer tobě i divákům, i posluchačům Svobodného rádia. V první řadě nás teď zajímá, jak to bude s tím, co říkal pan Blatný, že to nechce ani na Velikonoce otevřít a že to chce ještě přitvrdit. Bude se to projednávat, Tomio, ve sněmovně, nebo to už díky tomu pandemickému zákonu to budou v podstatě dělat bez sněmovny? Tak, já za sebe musím říct, že protože je to vláda, tak ona ty vláda v podstatě ty kroky se sněmovnou nekonzultuje. Jo, to probíhá tak a je to opravdu problém, proto my jako sněmovna naší pravomocí je, že my v podstatě vláda si požádá o prodloužení nouzového stavu, nebo si tam protlačuje svoje zákony a buď jí to projde nebo ne tou vládní většinou. To znamená, my v podstatě ty kroky vlády, které vláda dělá, tak na ty se neptá sněmovny. My se ale na to ptáme, protože samozřejmě prosazujeme body a prochází nám, i za naší podpory ty body prochází, aby vláda diskutovala s náma ty opatření, aby jsme museli probrat ve sněmovně. Takže to tam samozřejmě probíhá a tam jsme samozřejmě aktivní. Co se týče těch drastických plošných zákazů, tak samozřejmě všichni vidíme, že nefungují. A ostatně SPD, my jsme v podstatě jediní, kteří říkáme... Od začátku, že ty plošní zákazy nejsou řešením a že lockdown není cesta. A já za sebe říkám, že vláda skutečně selhala a měla by skončit. Protože Česká republika je i teď v tomto okamžiku nejhorší v Evropě, co se týče statistik. Už nás přestihli Slováci. No, dneska jsem četl. Tak, jsme ale nejhorší v Evropě, když se na to podíváme v tom horizontu za poslední týdny. A mimochodem jsme i jedni z nejhorší na světě. Poslední statistika k tomu byla před 3 týdny a tam jsme byli nejhorší na světě. Ano, tam jsme byli nejhorší, ano. To znamená, tady to vlastně v podstatě nesnese žádnou výmluvu, protože v okamžiku, že po roce nekonečných plošných opatření, kde my opakovaně říkáme, že plošná opatření nejsou řešením, a ten vláda má v podstatě jenom jeden jediný recept, a to je nekonečný lockdown. A výsledkem toho je, že jsme prokazatelně jsme nejhorší v Evropě a je úplně jedno, jestli v ten daný den jsme druhý nejhorší nebo nejhorší. Jsme dlouhodobě nejhorší a dokonce jsme i nejhorší na světě. To znamená, skutečně řešení na tomto, v tomto ohledu je pouze to, aby odpovědní ministři a vláda jako celek by měla skončit. Minimálně by měli podat demisi odpovědní ministři, to jsou především 3, je to ministr vnitra Jan Hamáček, zároveň předseda ČSSD, je to ministr zdravotnictví za hnutí ANO Jan Blatný a je to ministr zahraničí Tomáš Petříček, který je zároveň místopředsedou ČSSD. A samozřejmě plnou odpovědnost má premiér Andrej Babiš, protože on si ty ministry vybírá a místo, aby je vyměnil, tak je tam ještě drží ty ministry. Jo, přestože všichni vidíme, že v okamžiku, že jsme nejhorší a dlouhodobě jsme nejhorší, tak přeci, kdyby to bylo v každé jiné organizaci, tak už jsou ti ministři nebo ti šéfové jsou už dávno vyměněni. Že jo? Minimálně na úrovni ministrů. A teď je samozřejmě problém v tom a ukazuje se to, že máme tady více než 14 dramatických omezení a ukazuje se, že zásadní obrat proti tomu koronaviru vůbec nepřichází na základě těch plošných řešení, co tady neustále už téměř rok aplikuje vláda. A my jsou tady ty plošní opatření, to, co předvádí vláda, má už se to úplně vymklo kontrole, protože například lidé jsou nesmyslně nuceni nosit roušku na ulici nebo v městském parku, i když jsou zcela sami. A opravdu korunu tomu nasadil, proč mluvím zrovna o tomto příkladu, protože na tom je krásně vidět vlastně ta zoufalost této vlády, kdy ministr Blatný na to minulý týden médiích řekl, no, že si stojí za tím, že i v místech, kde jste sám úplně, že máte nosit roušku, protože to usnadňuje identifikaci. No, tak to je opravdu úplně otřesná věta z pohledu z úst ministra za hnutí ANO. Protože to my vůbec nemůžeme akceptovat demokratické společnosti tohleto. Protože ministr Blatný za hnutí ANO nám tady říká za souhlasu ČSSD a za souhlasu KSČM, která tuto vládu podporuje, že dobře, tak jako ve druhé světové válce
označme nejprve všechny žlutou hvězdou, jo, aby jsme, a až něco někdo udělá, tak aby jsme už předem věděli, kdo je vlastně kdo. A nebo dám jiný příklad. Kdyby někdo navrhoval, tak všem lidem dejme obojky, jako jo, očipujme je, aby jsme preventivně věděli, až někdo něco udělá, jako jo, kdo je kdo, a aby jsme tu identifikaci měli snažší. Se z pohledu těch mocných. Ale... To znamená, prostě tyhle ty výroky ministra Blatného a tyhle ty vlády, ty jsou, to je úplně nepřijatelný výrok. Jako to znamená, označme všechny předem, jako, aby byla lepší identifikace, i když jste sám někde prostě široko daleko. Jo, takže prostě vláda nemá strategii, trasování nefunguje, to, že on, a navíc ministři už v podstatě jenom neustále opakují, toho si všimněte, že to musíme ještě chvíli vydržet. Jo, to oni opakují. No tak ono ten první půl rok ještě jsme mapovali, taky mnozí z nás nevěděli, o co jde. Takže i některé přehmaty a i některé prostě záležitosti, dejme tomu, se dali omluvit. Šlo nad nima prostě přivřít oči. Ale teď v okamžiku, kdy už prostě měsíce patříme, nebo jsme nejhorší dokonce v Evropě a jsme i nejhorší na světě, tak to přeci už není žádná omluva v podstatě, jo? Protože my bychom očekávali, že budeme minimálně jedni z nejlepších v Evropě, a pak, když to tato vláda nedokáže zajistit ani po dlouhých měsících, tak přeci musí být ty ministři vyměněny za odborníky. A musím říct, že dneska ta situace je taková, že podnikatelé a živnostníci živoří nebo ji zkrachovali, zaměstnanci přichází o práci, kompenzace ze strany státu adekvátně nepřicházejí. Zároveň nám ministryně financí, a to chci připomenout, ministryně financí Alena Schillerová za hnutí ANO, nám zároveň všem sdělila to, na co už jsem upozorňoval ovšem 2-3 měsíce, že hotovost českému státu dojde v květnu. To znamená, stát už bude bez peněz, to znamená, budou vlastně, už nebudou peníze, respektive začne být nedostatek peněz i na zdravotnictví, na sociální služby, i na vlastně udržení vlastně vůbec systému. To znamená, to přesně, na co já upozorňuji, že si bude pokračovat ta vláda tak, jak pokračuje, že nebudou peníze ani na to zdravotnictví. To znamená, oni se zaštiťují zdravotnictvím, ale oni nebudou peníze už na to zdravotnictví. Jako kvůli těm absolutně diletantským, prostě šíleným i ekonomickým rozhodnutím vlády. Jako oni dál je v rozpočtu položka, že chtějí dávat 60 miliard, Francouzům 8 miliard na nákup francouzských děl a 52 miliard na nákup nových německých bojových vozidel. Proč ta vláda tak tvrdošíně trvá na tom, že teď v krizi chce podporovat ekonomiky, kde mají násobně větší platy a důchody? No, protože to dostala z Bruselu nakázáno. No tak respektive to bylo výměnou za to, že Francie a Německo, Merklová s Macronem, nechají být Andreje Babiše podle něho střetu zájmu. To je ten problém. A teď přesně vidíte, kam to plyne, když má zásadní politik a v tomto případě premiér, když má střet zájmu. Protože on na jednu stranu potřebuje ty dotace, těch vlastně několik miliard ročně pro Agrofert, na druhou stranu má být premiérem na straně občanů. To znamená, on vlastně musí výměnou za to, aby měl klid, tak slíbil, že nakoupí prostě za 8 miliard francouzská děla nová, bojová pro armádu, a 52 miliard německá bojová vozidla. No jo, jenže on jim to slíbil v okamžiku, kdy se ještě nevědělo, že bude takováhle krize. To bylo v podstatě v loni se to utvrdilo, jenže on nevěděl, že bude takováhle krize. Teď z toho nemůže ven. Já kdybych byl premiérem, no tak samozřejmě to okamžitě škrtnu a řeknu jim, že teď nic nakupovat nebudeme, protože mě ani nemají připravit o nějaké dotace z Evropské unie. Protože na tebe nemůžou. Protože nejsem ve střetu zájmu a nemůžou na mě. A teď je ten problém, že my potřebujeme peníze pro český občany. To samý, jako Andrej Babiš a vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM naslibovala na tu hory doly. A zatímco už jiné členské země NATO, například Kanada a Francie, stáhli vojáky z Afghánistánu, aby ušetřili, tak my SPD říkáme, stáhněme ty vojáky. Stojí to Českou republiku 3/4 miliardy korun ročně, vážení posluchači. A my dlouhodobě navrhujeme, abychom tu 3/4 miliardy korun přesunuli na podporu našich slušných lidí, kteří teď jsou v krizi, potřebují pomoc. Ale Andrej Babiš, hnutí ANO, ČSSD s KSČM tvrdošíně dál drží naše vojáky v Afghánistánu a dávají za to 3/4 miliardy ročně, jenom aby se zalíbili Američanům. Jo? A to je prostě úplně zhoubná politika. Takže realita je taková, že vláda v podstatě kromě plošných omezení a nekonečného prodlužování nouzového stavu nemá řešení. A taková vláda prostě nemá důvěru veřejnosti a podle mě by měla skončit. A já bych rád ještě
odpověděl na to, že třeba jsem zaznamenal, že mi asi dva lidé napsali, když jsem to někde říkal ve svém videu tohleto, nebo jsem to říkal někde v televizi, tak mi říkali, no jo, ale teď je krize, tak to musíme stabilizovat. Já jsem říkal, no ano, přesně, to je můj návrh. Přeci teď za této vlády je destabilizace. A nebo chcete snad vážení poslouchat, že ho chce někdo čekat ještě 3/4, protože za půl roku jsou volby a než se dá dohromady nová vláda, tak to může být i 3/4 roku. No do té doby už rozpočet bude úplně v kolapsu. Jako tady zkrachuje 10 000 víc prostě firem živnostníků. No. 100 000 lidí přijdou o práci další, jako a budou zadlužení, budou si půjčovat, budou v dluhových pastech. A opravdu chce někdo ještě čekat 3/4 roku, protože i po volbách, než se dá dohromady nová vláda, tak to bude trvat minimálně 3 měsíce. Minimálně 3 měsíce. Jo, a to ještě v dobré konstelaci relativně. To znamená, my jestli teďka neuděláme zásadní kroky, tak opravdu já to znova říkám, jako jsem to říkal s tím rozpočtem, tak další 10 000 lidí budou doslova na dlažbu a ta vláda není schopná už těm lidem pomoct. Oni už se vyčerpali, oni už nemají nápad, je to pořád dokola, je to nekonečný lockdown. Říkají jenom, teď ještě před 14 dny říkali, no bude to jenom 3 týdny, pak se to uvolní. Teď už říkají, že ani na Velikonoce neuvolní. A tak když se jich zeptáte, jaký je teda plán už po roce, jaký je plán teda? Oni říknou, že plán neví, plán je jenom nekonečný lockdown. Jo, to znamená, je nutný vyměnit ty ministry, je nutný, aby podali demisi, my k tomu vyzýváme už 14 dní, je nutný, aby Andrej Babiš přijal odpovědnost, protože on má ten prst na tom tlačítku, jako jo, a on odmítá ty ministry vyměnit. Ale teď pan ministr Blatný, teď každý člověk s chladnou hlavou, když se na to podívá, tak já to jenom řeknu jednouše, tak pan ministr Blatný měl zásadní dva úkoly. Zásadní dva projekty měl na starosti. S oběma, co přišel, jeden se jmenuje PES a druhý se jmenuje vakcíny. Obě dvě selhaly za ministra Blatného. Teď ten pan ministr už tam nemůže bejt. Vy přeci, ať se na to jakkoliv podívám, systém PES, tak on vymyslel systém PES se svým týmem a ten systém PES dávno sama vláda nedodržuje. Ale zároveň chtějí, aby ho dodržovali občani. Vakcíny. My jsme teda, i díky našemu tlaku musím říct, tak to zůstalo u té debaty dobrovolného očkování, což my prosazujeme, aby očkování bylo dobrovolné. Ale přeci pro ty občany, kteří se chtějí nechat dobrovolně očkovat, tak vláda musí zajistit rychlé očkování bezpečnou vakcínou. A i tady vláda totálně selhala. Přitom já už jsem říkal jsem před 3 měsíci, ať se vykašleme na Evropskou unii a pro ty občany, co se chtějí nechat dobrovolně očkovat, aby se zajistila vakcína po vzoru Izraele, aby jsme jednali Česká republika individuálně. Individuálně s Američanama, s výrobcem, s Ruskem, jako se o to snažilo Maďarsko. No a samozřejmě Andrej Babiš tady říkal, ne, věříme Evropské unii, počkáme na Evropskou unii, musíme jednat jako Evropská unie. Teď už jenom za tohle selhání, už by měla být přeci demise. Že jako jo. A navíc by měla, minimálně by měl Andrej Babiš vyzvat předsedkyně Evropské komise von der Leyenovou k rezignaci. Protože ta selhala v tomto ohledu absolutně. Protože to dobrovolné očkování, prostě ty vakcíny přes veškeré síly nezajistila a mlčí zase. Mimochodem, mlčí. Teď jsem četl, že AstraZeneca bude snižovat Evropské unii o 73% dodávky. A druhá věc, co říkáš na to, že v České republice se očkuje Pfizerem, očkuje se Modernou, očkuje se AstraZenecou, a teď se jedná o Johnson & Johnson. Ale už teď jsem to četl před pořadem, 20 států světa zakázalo pro nespolehlivost a nebezpečnost a očkovat AstraZenecou. A přitom náš pan ministr Blatný řekl, že tam nevidí žádný problém. Ale 20 států. No, je to přesně tak, protože se politikaří. A místo, aby se obstarávala ta... protože se politikaří. A na jednu stranu slyšíme, že Evropská unie nechce registrovat Sputnik, jo, který je registrován prostě mnoha zemí světa, přes 20 zemí světa, těch vyspělejších, ho má registrováno. A na druhou stranu registrují AstraZeneca, s kterou jsou problémy. To znamená, tohle to je opravdu, já myslím, že je to celý úplně skandální ta situace, kdy se občané dostávají, ti občané, kteří se chtějí nechat dobrovolně očkovat, tak se dostávají skutečně do rukojmí vlastně politických hrátek.
A já znova říkám, jediným řešením je referendum vystoupení z Evropské unie a odchod z Evropské unie, aby prostě naše orgány mohly rozhodovat, aby náš prostě státní ústav pro kontrolu léčiv mohl sám registrovat léky, jako tomu bylo dosud. A nemuseli jsme být závislí na nějakým politickým rozhodování Evropské unie. Mimochodem, pan ministr Blatný skutečně v tomto selhal, protože on dokonce brání státnímu úřadu pro kontrolu léčiv, on dokonce je podporuje v tom, že nechtějí vlastně samostatně zkoumat vlastně tu vakcínu a případně registrovat. Jo, to znamená, on přímo hází klacky pod nohou, prostě protože sám je eurohujer, tak to víme, ostatně podepsal petici milion chvilek. Bakrát. Ano, podepsal tu petici, takže on tělem i duší je v podstatě něco jako TOP 09 nebo jako Piráti. Jako jo, a ono se to ale provalilo ten podpis, a když ho Andrej Babiš v podstatě chtěl jmenovat ministrem a už nemohl ani Andrej Babiš couvnout, protože to je blamáš úplně celkově. Takže on v podstatě místo, aby myslel na občany České republiky a umožnil jim dobrovolný výběr i třeba té ruské vakcíny, jakože já nejsem nějaký, tak já neholduju ani za Rusko, ani za Ameriku. Já jenom říkám, že by bylo dobré těm občanům, co se chtějí nechat očkovat, umožnit rychlý výběr očkování bezpečnou vakcínou. Dobrovolně, ty, co chtějí dobrovolně očkovat. A vlastně to, že, takže pan prezident Zeman má v tomto pravdu. Protože ten brání v podstatě tomu Sputniku, a já nejsem žádný, znova říkám, rusofil, jako jo, to znamená, já chci mít prostě dobré vyvážené vztahy se všemi zeměmi světa, se všemi mocnostmi, a chci, aby jsme dělali rozumnou zahraniční politiku, která je prospěšná pro Českou republiku. Proto bychom vůbec neměli hodnotit, z které země ta vakcína je. Jediným kritériem by přeci mělo být, zdali je bezpečná pro občany České republiky a účinná, a ty občani a ti lidé, co se chtějí nechat dobrovolně naočkovat, aby měli tu možnost, že aby měli ten výběr a tu možnost, aby jim to stát umožnil. Já třeba patřím mezi ty občany, kteří o té vakcinaci neuvažují. To zase říkám na rovinu. Já taky ne. Já o té vakcinaci neuvažuju. Já si počkám, jako já v tomhle tom nepospíchám a rozhodně se nebudu proaktivně někde očkovat. Já třeba ne, ale rozhodně zase mám ten, i... Ten, kdo chce, tak si má vybrat. Ano, ten, kdo chce, tak se samozřejmě očkuje a zase ten stát je přeci povinen tu vakcínu zajistit. Pak, když je to třeba v tomto případě, nevím, jestli je to půl na půl cirka, nebo já nevím, teď jsem neviděl žádné průzkumy ohledně toho. Ale kdyby to byla třetina občanů, tak je to pořád jako dost občanů na to, aby jsme jim přeci musíme to nechat umožnit, aby si mohli vybrat. A chtěl jsem říct ještě jednu věc, že takže my nechceme destrukci, znova zdůraznuju, my chceme naopak stabilizaci, protože do destrukce se řídíme teď. A destabilizace to přinesla tato vláda, že jo? Teď je ta situace je šílená, lidi už to nemůžou vydržet. Jo, tady prostě není žádný světlo na konci tunelu za této vlády. A už bychom si to fakt měli přiznat. A oni už by si to měli přiznat a přestat lpět na těch pozicích prostě. No a já si myslím, že je potřeba, aby byli minimálně tito ministři, kteří jsou odpovědní, tak aby byli vyměněni za odborníky. Je to plně v pravomoci, následně to jmenování ministrů má v pravomoci podle ústavy prezident Zeman. Zase jsem zaznamenal, říkají, a proč to má Zeman dělat? No a tady to je podle ústavy, tady to nikdo jiný udělat nemůže. Na návrh premiéra jmenuje prezident, kdy ta ústava přeci hovoří jasně. Jako jo, takže to se nám může líbit nebo nemusí líbit, ale je to tak, ani s tím neuděláme. Do příští prezidentský voleb, to jenom říkám těm, kterým by se to nelíbilo, ale to prostě je demokracie. A, pokud se nezmění ústava, tak to bude i u příštího prezidenta. Ano. Ale Tomio, mě by zajímala ještě tvůj názor na jednu věc. Dneska jsem si přečetl, že někdejší velký zastánce lockdownu, pan Prymula, změnil názor a řekl, že dosavadní téměř roční zkušenost s tím lockdownem, s tím já tomu říkám vězněním, tak, že evidentně nepřináší úspěch, ano. Takže považuje z další prodlužování toho lockdownu za bezpředmětné a že jediná cesta je urychleně vakcinovat. Ale teďka, když jsme hovořili, prezident Zeman, a to je moje otázka, za prvé, co říkáš na pana Prymulu, že takhle najednou otočil, předtím byl příznivcem, teďka zjistí, že to je nesmysl, tak už vydá tohleto prohlášení. A druhá otázka, co říkáš na předsedkyni SÚKL, paní Storovou, která odmítá
na návrh ministerstva zdravotnictví Blatného, jakékoliv uznání i léků, teď mám na mysli ivermektin a izopinosin, dávat těm lidem, radši nechávají ty lidi umírat. Tak co na to říkáš? Tak, prezident republiky, pardon, navrhoval odvolat Petříčka, Blatného, toho, koho ještě, Hamáčka ne, ale i tu paní Storovou. No, ale tak ministra Hamáčka je potřeba odvolat určitě taky. Tak je, ale on to neříkal. Protože, ano, to pan prezident říkal, ale ten, kdo je šéfem krizového štábu, je právě ministr vnitra Hamáček. A jenom, je to zároveň předseda ČSSD. A jenom připomenu, vzpomeňte si, jak ministr Hamáček se hrozně rval o tu funkci předsedy krizového štábu. Ano, ze začátku to dělal Babiš sám a ono se mu to nelíbilo. No, no, takže on se o to prál a nakonec si to vybojoval a já znám Jana Hamáčka mnoho let, protože jsem byl v minulém volebním období v poslanecké sněmovně a to je mimořádně neschopný člověk. Jo? On má velké ambice, ale ty schopnosti pokulhávají, protože on je kariérní politik a nikdy nic většího neřídil. On nemá zkušenosti. Proto bylo jenom otázkou času, kdy se mu to vymkne z ruky. A samozřejmě ve finále působení ministra Hamáčka jako šéfa krizového štábu je, a vidíme to všichni, už pouze hrozí represemi a drakonickými pokutami. Ano. Vlastně už si všimněte, že on, protože se mu to vymklo už dávno z kontroly a je úplně neschopnej, tak vlastně on, kromě toho, že si vzal červený svetr, tak to je asi nejviditelnější věc, kterou si pamatujeme z jeho působení, tak on v podstatě si všimněte, že on pouze už vyhrožuje poslední měsíce pokutama, drakonickýma restrikcema, násilným potlačováním a dokonce, jak víte, tak v lednu vyhlásil výběrové řízení na nákup nových vodních děl pro policejní pořádkové... Za 100 milionů. Ano, za 103 milionů korun nová vodní děla pro policii na potlačování demonstrací. Já si myslím, že ten člověk musí jít okamžitě pryč a ČSSD musí skončit v propadliši v říjnových volbách. Ale zpátky k tomu, k té otázce. No tak... Co se týče těch léků, no tak samozřejmě, jak víte, tak já už jsem před rokem, v podstatě jako první, jsem začal nejenom hovořit o tom, že je potřeba v souvislosti s koronavirem obstarávat léky. Jenom připomenu, a určitě si na to řada posluchačů vzpomíná, že už v loni v březnu, to znamená před rokem touto dobou, se mi podařilo dojednat v Japonsku a japonský experimentální lék, který se jmenuje Avigan, jinými slovy favipiravir. Skutečně tento lék se mi podařilo předjednat a domluvit a tento lék se používá ve Všeobecné fakultní nemocnici v Praze. Už je to rok, kdy jsem zajistil lék a skutečně dokonce i můj známý, který tam byl hospitalizován s covidem, tak mi psal, je to asi 2 měsíce, tak mi psal, no, já jsem dostal nějaký japonský lék a já jsem říkal, no, jak se jmenuje? No, samozřejmě ten Avigan, tak jsem z toho měl radost, že vlastně ten lék, který jsem už před rokem zajistil, že vlastně nějakým způsobem, a že se mu potom ulevilo, říkali, že se mu potom ulevilo. To je dobře, ano. A já jsem samozřejmě rád, že to, aby se používaly léky taky, aby se obstarávaly léky na koronavirus, tak na druhou stranu jsem rád, že teda po nějakým před 2 měsícema se asi na to vzpomněli i někteří jiní politici a že taky začali mluvit o lécích. Tady bych chtěl, aniž bych kohokoliv jmenoval, no tak bych chtěl jenom říci, že jsem rád, že je nás víc už teďka těch politiků po té, co jsem byl osamocený v loni ještě, kdo volá po lécích a já jsem rád za každého politika, za každého člověka, který o tom začal mluvit. Jenom by bylo asi férové, aby si to jeden člověk nepřivlastňoval, protože těch lidí, co tlačí dlouhodobě na vládu a mluvíme s tím, jsme měli konkrétní výsledky, v mém případě konkrétně už před rokem s tím japonským lékem, tak by bylo dobré, aby si to někteří politici nepřivlastňovali, že je to pouze jejich zásluha, když je nás v té sněmovně, a řeknu to kulantně a elegantně, je nás mnohem více, kteří o ty léky bojovali a skutečně s vládou jednali, zatímco s některými vláda ani jednou nejednala a bylo to jenom o mediálních proklamacích. Takže co se týče těch léků, určitě si myslím, že je dobře, když se umožní, aby tady ty léky byly. Jo, já třeba konkrétně, my už sbíráme několik týdnů petici za to,
aby v České republice bylo v dostatečné množství a volně k dispozici k prodeji lék Isoprinosin, protože v Polsku, a já myslím, že to řada posluchačů ví, že SPD je v tomto velmi aktivní, tlačíme ohledně toho Isoprinosinu, říkali jsme to vládě, oni samozřejmě se tomu brání zatím. V Polsku je ten lék volně dostupný a mají v přepočtu mnohem nižší počet mrtvých. A ten argument, že lidé, že je to pro lidi riziko, podívejte se, já myslím, že mnohem větším rizikem je, když jsou lidi bezmocní a jsou zoufalí a umírají a neví, co dál. Takže si myslím, že by to mělo být umožněno lidem, aby si tenhle koupili volně v prodeji, aby byl v dostatečné množství. On sice je na recept, ale není v dostatečné množství ani na ten recept, dokonce se ukazuje. To znamená, každý si může přečíst příbalový leták a já si myslím, že jsme skutečně ve fázi, že by si občané na vlastní odpovědnost měli mít možnost tenhle zajistit. Takže já jsem určitě proto a tlačím na to už dlouhodobě a znova říkám, jsem rád, že se třeba po 3/4 roce toho, co jsem skutečně o tom mluvil ve sněmovně a proběhlo to i média, skutečně jsem zajistil tenkrát ten japonský lék, takže se přidali i další politici a je to dobře, že se přidávají další a jen tak dál. Ty jsi říkal, nechci hovořit, tady se na svých videích bývalý poslanec, ten zrádce Volný, vytahuje, že on zajistil ten lék Ivermectin pro nějakou tu nemocnici. Mně se nepodařilo zjistit, nemáš informace, do které nemocnice on to zajistil a od koho? No, tak co se týče té nemocnice jako první, která to používala, tak to byla nemocnice u Svaté Anny v Brně, ale tam to nezajistil, protože tam to zajistil ten primář Rezek. Ano. A dokonce se distancoval od poslance Volného v médiích. Ano, dokonce říkal, že je velmi nerad, že to zneužívá poslanec Volný, že toto téma, protože oni to brali věcně. Ale já jenom cituju, já nechci, aby tady na mě někdo útočil teďka, nebo takhle. Já jenom cituju, co jsem četl. Já myslím, že pan primář Rezek z nemocnice u Svaté Anny si opravdu zaslouží ocenění za tu svoji odvahu, protože on skutečně na tom pracoval, sám o sobě o tom pracoval, bez jakýchkoliv politiků, to chci zdůraznit, ty informace mám. A jestli se skutečně prokáže, já za sebe říkám, že jestli se skutečně prokáže, že ten Ivermectin pomáhá u těžkých případů, tak my za SPD navrhneme pana primáře Rezka na státní vyznamenání. To si myslím, že je státní správný přístup. Jinak, takže já jsem rád, že to taky i pan primář Rezek, že to uvedl na pravou míru, protože on sám říkal, že nerad, když si někteří politici konkrétně jmenoval pana poslance Volného, že si přivlastňují tyhle věci, když to byla vysoce odborná věc, na které on sám pracoval se svým týmem dlouhou dobu. Takže to jsem určitě rád za tohleto a znova říkám, ta debata by měla být taková, aby nikdo z nás nezneužíval tu situaci a aby jsme skutečně se snažili všichni pomoct lidem konkrétníma krokama. Takže a já si myslím, že teďka v této těžké době je hlavně potřeba táhnout za jeden pro vás. Je potřeba, aby každý, kdo má možnost nějakým způsobem pomoct lidem, tak aby dal prostě do placu ty svoje znalosti a tu svoji snahu. A za sebe říkám, že je úplně jedno, kdo to z politiků říká. Znova říkám, já jsem nad věcí, ať je to ten nebo onen. Pakliže někdo prostě pomůže a přispěje, tak a my se o to taky snažíme, tak si myslím, že je to dobře, protože to musí být hlavně dobře pro občany. A to je, myslím, že hrozně důležité, abychom nepolitikaři. Jdeme na politiku od covidu. Ano. Pandemický zákon schválila sněmovna. Jediná SPD byla proti tomu, protože to je svinstvo, co si mám povídat. S výhradami vrátil tento zákon Senát. A teď je problém. Já se tě ptám, jak to bude se to řešit. Protože se nejedná o ústavní zákon, protože kdyby to byl ústavní zákon, tak když to vrátí Senát, je to konec. Je to normální zákon, když to vrátil Senát, takže poslanecká sněmovna senátovské veto může přehlasovat 101. Ale vy tam teď jste v polovinském složení, vždycky se to střídá, právě kvůli tomu usnesení, kvůli koronaviru, tak tady je patová situace de facto, protože mě to strašně zajímá i jako z lidského hlediska. Tady máme nějaký přijatý sněmovnou pandemický zákon, já jsem s tím nesouhlasil. Senát to vrátil, prezident to tudíž nemohl podepsat, pandemický zákon tudíž neplatí a teďka, jak to sněmovna udělá, když nedá dohromady 101? Co se bude dít? No, takhle, co se týče takzvaného pandemického zákona,
tak tam je jasná většina ve sněmovně. Protože to si prohlasovali všechny ostatní poslanecké kluby, kromě SPD. To já vím, ale Senát to vrátil. Ano, Senát to vrátil, ale ve sněmovně jasná většina na přehlasování. 101? No jasně, že ano. A teď tam nikdy není vás tam 101 teďka. Ne. V případě senátních vratek se vždycky hlasuje v plném počtu. Aha, tak jo, to já jsem nevěděl. Jo, takže tam je jasná většina, dokonce ještě jasnější než normálně, protože, jak si správně poznamenal, tak poslanecký klub SPD byl jediný v celé sněmovně, který hlasoval proti, že ten takzvaný pandemický zákon je pouze jinak pojmenovaný nouzový stav na další rok. A dokonce úplně mimo ústavu, jako jo, podle mého názoru. No, takže my jsme byli jediný poslanecký klub, který hlasoval proti, no a ukázalo se, že v podstatě SPD je dneska jediná opozice ve sněmovně, ano. Protože ty ostatní strany, ty ODS, Piráti, STAN, KDU, ČSL a TOP 09, tak ti se domluvili s vládou a v podstatě souhlasí s tím prodlužováním nouzového stavu. Takže to je opravdu, no tak to prostě. A teď se tě zeptám, to zajímá hodně. No mimochodem, my jsme minulý týden už po druhé navrhli ve sněmovně zrušení nouzového stavu a po druhé během 14 dnů nám to zamítli. Jak to teď bude, Tomio, prosím tě? Pandemický zákon zatím není v platnosti. Podle toho pandemického zákona musela sněmovna, teda vláda, žádat sněmovnu o souhlas prodloužení lockdownu? Ne. Právě ten pandemický zákon je strašně problematický v tom, že zatímco u takzvaného nouzového stavu sněmovna musí ze zákona žádat vláda musí každých 30 dnů žádat o prodloužení. Ano. Ta v případě pandemického zákona vláda nemusí žádat o prodlužování. Ale teď není v platnosti. Teď ještě taky podle něj nejedná, že jo? Jo? Ale v případě, že by jednala podle takzvaného pandemického zákona, tak to je vlastně nouzový stav na rok. A vláda nemá povinnost sněmovnu žádat o prodloužení po 30 dnech. Takže tam je řada takovýchto podobných věcí v tom pandemickém zákoně. My jsme s tím zásadně nesouhlasili. My jsme k tomu měli tři zásadní připomínky, které jsme žádali, aby tam byly zapracovaný. Ani jednu nám nezapracovali. A první je, aby sněmovna musela každých 14 dnů o tom hlasovat, protože jak víte, tak ten nouzový stav vláda už to zúžila a už to dokonce navrhuje prodloužení o 14 dnů a o 3 týdny a podobně. Takže už ten měsíc jakoby je teďka, už není dostatečný, bych řekl. Jo? Jsme chtěli každých 14 dnů. Druhou věcí bylo, že jsme chtěli, aby vláda musela zároveň s vyhlášením nových vládních opatření, aby musela zároveň oznámit i kompenzace. Zároveň. To nám taky odmítli. Jo? A třetí podmínku, protože dneska je přeci ten problém v tom, že vláda vyhlašuje opatření a ty příslušné kompenzace vláda potom vyhlašuje až pod tlaku nás jako z opozice, třeba za 2-3 měsíce. No tak mezi tím už ty firmy krachujou a lidi nemají práci třeba. Jo? Třeba i ten antivirus, který výborně funguje, to je taky díky tlaku poslanců SPD v loni na jaře. Že vláda se k tomu vůbec neměla. Jo, a mě by teď ale zajímala. No a třetí věc, co jsme tam měli tu připomínku, je, že jsme chtěli, aby ty opatření byly srozumitelně vysvětlovány veřejnosti, což je plně souladu s rozsudkem Ústavního soudu. A to tam taky nedali. Oni tam dali jenom, že to bude na internetu, na stránkách Ministerstva zdravotnictví. No tak to jsem zvědavý, jak třeba občan, který je staršího věku a není familiární s internetem, jak si bude na nějakém webu Ministerstva zdravotnictví hledat vysvětlení různých opatření. To znamená, no a kromě SPD hlasovali všichni pro ten pandemický zákon, takže v případě, že se vládě nepodaří prodloužit nouzový stav, my proto hlasovat ne... my proto hlasovat nebudeme, tak samozřejmě automaticky naběhne ten pandemický zákon. Vláda na to spolíhá, že potom bude jednat podle pandemického zákona a tím pádem to bude ještě horší. No jo, jenomže pandemický zákon neplatí. No, ale on bude platit. No, zatím ho ještě nesvolali schůzi na to, aby se to přehlasovalo. No, ale já si myslím, že pandemický zákon prošel už ta vratka ze Senátu. 100%. Já jsem zatím nečetl, že by to prošlo. Já myslím, že 100%. A že je to na podepsání prezidentem teďka. Takže ještě to není podepsaný od toho, bychom se dočetli. Ano. A jak teda jako chtěj, ta vratka ze Senátu 100% prošla ten pandemický zákon. 100% prošla. Jak teda to mělo? To už je asi 10 dní. Jak tedy chce Blatný prodloužit po 21., že to byla 3 neděle, tenhle to domácí vězení pro lidi,
když to nepodepsal prezident zatím. No tam je lhůta, no takže teď nevím, jestli ta lhůta je 15 dní, anebo kolik. No ale pokud já vím, tak platí zákony ne pod dnem podpisu prezidenta, ale dnem zveřejnění no, ve Sbírce zákonů. No ale to je v podstatě druhý den třeba už. Jo? Ano, ano, to je v podstatě tak druhý zatím, den. Tak zatím ještě no. mají týden v podstatě no, na to, aby to podepsal prezident. Protože já jsem si jistý, a teď si mě úplně jako znejistil, ale já jsem si 100% jistý, ten pandemický zákon, ta vratka ze senátu prošla. Prošla, jo. Prošla, ano. No. Já jsem to nikdy nečetl. To už je asi 10 dní. Tak mi to uniklo. Ano, ano. Jo, protože oni to chtějí prodloužit a nejenom to, všechny ty nesmysly, které tady nám tvrdějí, tak to chtějí prodloužit a neřekli dokdy. No, protože to byly každopádně zrušíme, řekl pan Blatný, Velikonoce. Protože to byly přeci ty debaty, já jsem u toho byl, že uhledně té vratky u Senátu, že senátoři tam chtěli něco měnit. A přeci i ty poslanecký kluby, ty Piráti a ODS a další, ty právě apelovali na Senát, aby to tam právě neměnili nic, protože v okamžiku, že to změní hodně, tak už to ve sněmovně neprojde. Jo? A právě proto ty senátoři tam změnili jenom nějakou malou technickou věc, teď už jsem zapomněl, co to tam bylo, aby to v té sněmovně právě prošlo, protože tyhle ty strany, protože chtějí ve skutečnosti prodlužovat nouzový stav, ano. tyhle ty ODSky a ano, Piráti, ano, takhle, ano. oni to potřebovali jenom zaobalit pod ten pandemický zákon. Jo? Takže a v okamžiku, že prošel ten pandemický zákon, tak v podstatě se celá ta scéna sklidnila, oni už se domluvili a už jedou dál vlastně v tomto omezování. Další dotaz. Při platnosti pandemického zákona může vláda bez souhlasu sněmovny vyhazovat peníze? Může si dělat, jako teďka díky nouzovému stavu, Hamáček vůbec sněmovnu nemusel žádat o 103 milionů korun na nákup vodních děl proti lidem? Ano. Takže platí to, jako to bylo u nouzového stavu? Platí to taky u toho pandemického zákona? No, problém je, že já jsem na to nebyl připravený, jestli budeš ptát na tohle. No, mně to došlo teď. Tak jsem si to nevzal sebou, jo, protože to je skutečně jako rozsáhlý zákon, jo, tady naštěstí mám. Takže to je zákon na strašně moc stran. To znamená, já na to nejsem schopný z hlavy odpovědět, když ten zákon má, už jsem mezi tím řešil 30 dalších jiných zákonů, jo. To je škoda, že jste se na to zeptal předem, protože já to tady nejsem schopný takhle rychle najít. Tak to zatím necháme. Jako já mám v hlavě tyhle ty tři věci, co jsem vám řekl k tomu, ale to já nejsem schopný takhle na to z hlavy odpovědět, protože to je... Já jsem totiž někde četl, že pandemický zákon je totožný se nouzovým zákonem a že vláda není pod... De facto nemusí žádat sněmovnu o souhlas. No, já škoda, že jsem to nevěděl dřív, protože na to bych rád odpověděl, bohužel já to takhle vysíláně dokážu najednou. To, co tady je, samozřejmě, že jsou tam ty pokuty až 4 miliony korun jsou. Jako, to, tam se úplně se zvýšily drakonické pokuty. Nic jiného neumějí. No, neumě. Jo, ale to s těma veřejnýma zakázkama to bohužel tak to bohužel takhle rychle nejsem schopný tak teďka na to odpovědět. To nechme bejt, půjdeme dál. No, to bych potřeboval je předem tu otázku. No, mě to napadlo až teď. No, tady to nevidím sice, ale nejsem na to schopný odpovědět takhle na rychlo, no. Že to je tady 15. Jdeme na další. No, na ano. To. Teďka jsem četl vyjádření agentury pro výzkum veřejného vidění Kantar a tam už oni, ti sluníčkáři a tihleti, rozjeli kampaň, je to placená kampaň Piráty, kde už do lidí cpou falešná čísla a už se to píše všude v těch mainstreamových médiích, že Piráti už mají 34% a že mají ano jenom 25 nebo 24% a na druhou stranu je jiná, já teďka nevím, jaká agentura to byla, a ta najednou tam u Pirátů napsala, že mají asi 14%. Jak to je možné, že takhle tam víme o tom, že všechny tyhle ty agentury lžou, vymýšlejí si, bylo to vidět u SPD při jakýchkoliv volbách. Zeptám se ti, Tomio, co by to znamenalo? Teď nechme stranou hodnověrnost nebo živost. Ale co by to znamenalo pro Českou republiku a pro lidi v České republice, kdyby skutečně byl
premiérem Bartoš a vládu by dávali dohromady se Stanem, Topkou, ODSkou a tadyhletou Demožumpou. Co by to pro nás, pro lidi znamenalo a pro Českou republiku? Tak je to celkem, když to řeknu krátce a stručně. V podstatě teď, protože už běží volební kampáň a do těch sněmovních voleb máme půl roku, že budou v říjnu, tak už všechny strany v podstatě zveřejnily základní teze svého politického programu do voleb. Takže máme to v podstatě jasně, už se to vyjasnilo. Koalice Pirátů a STAN uzdělila, že budou prosazovat přijetí eura v České republice a budou prosazovat přijímání migrantů, protože podporují migrační politiku Evropské unie. Dítě řídí muslim, že jo? Tak, takže to máme úplně jasné. Jo, takže ta koalice Piráti a STAN, ty se na to nestydí a řekli to jasně. Euro a migranti. Pak tady máme tu koalici, která si říká Spolu, a to je trojkoalice stran ODS, KDU, ČSL a TOP 09. Tam také jsou pro přijímání eura a pro přijímání migrantů. Jenom připomenu výroky. Poslanec TOP 09 a je to zároveň je to vrcholný kandidát této koalice v Praze, poslanec Dominik Feri, řekl přímo... To je ten, jak je nazývaný Hlava kapusta. No, tak to jsem neslyšel, jo, ale... Já jsem to četl na tom, jo, na Facebooku. V každém případě on řekl, že Česká republika má kapacitu na přijetí 4000 migrantů, jestli si pamatuju dobře. To znamená, oni jako oficiálně to jako říká, že by se měli přijmout tyhle tisíce migrantů. Zároveň jiná členka této koalice, poslankyně Šojdrová, ta přímo otevřeně... To je lidovkyně. Ano, KDU ČSL, tak otevřeně prosazuje přijímání syrských migrantů do České republiky. No a Miroslav Kalousek z TOP 09, taky z této koalice, tak řekl, že tato koalice těchto tří stran, ODS, KDU, ČSL a TOP 09, že se v příštím volebním období zasadí o přijetí eura v České republice. Takže i tato to druhá koalice... Lidí. No, takže i tato druhá koalice, kteří chtějí spolu vládnout s těmi Piráti a STAN, tak otevřeně se hlásí k přijímání migrantů a k přijetí eura v České republice. Takže je to úplně jasné. Takže v okamžiku, že tyto dvě koalice získají 101, to znamená většinu ve sněmovně, tak se budou přijímat migranti a euro. Je to jasné, oni to mají v programu, oni to budou plnit. Jo? Takže to je dobře, že to tady zaznělo. Další, to mají v programu. Další je tam Hnutí ANO. Tak jak víme, tak Hnutí ANO, ale s Hnutím ANO má výhodu, že Andrej Babiš, pakliže se znamená potlak, tak je ochotný jakéskoliv své proklamace okamžitě opustit a přizpůsobit se. To u něj vidíme. Jo? Což samozřejmě je politický problém. Jo, ale on podle toho, kam jítr tam plášť a co je zrovna populární, tak úplně mění názory. Takže tam je ta výhoda, nicméně když se vrátím k jeho proklamacím, tak řekl, že je pro přijetí eura, až ale to bude vhodné, řekl. Ovšem už neupřesnil na další dotaz, co myslí tím vhodné. Jo, takže to může být i po volbách, až se kdy se rozmyslí. Takže on ty neodmítá přijetí euro. Pozor, to bych chtěl upozornit. Není to tak. Tak on řekl, fiškulínsky opět, aby si nenaštval Evropskou unii, zároveň neodradil tolik voličů, tak řekl, až to bude vhodné, že je pro přijetí eura. Tak on je ve spolupráci hodně s prezidentem Zemanem, Babiš, a prezident Miloš Zeman, který ze začátku byl pro přijetí eura, tak teď už zjistil, že to až tak růžovou zahradou není, tak tehdy prohlásil, já se na to velice dobře pamatuju, že on by osobně byl pro začít jednat o přijetí eura až v době, kdyby z eurozóny vypadlo Řecko. Protože jakmile tam bude Řecko, tak většina eur, které bychom platili do toho, tak by šla právě do rozpočtu Řecka. No, tak tam takže Andrej Babiš zřejmě bude asi držet s tím Zemanem basu, bych řekl. Tak já mám s panem prezidentem, jak známu, tak mám korektní vztahy, nicméně ne vždy spolu souhlasíme. Tak já se snažím mít korektní vztahy upřímně řečeno se všemi, protože proč bych se měl s každým takovým hádat. Můj cíl, korektní vztahy do té míry, myslím v tom smyslu, že se snažíme prosazovat náš program.
Samozřejmě, když už něco nikam nevede a vidíme, že se to řítí úplně do katastrofy, jako to vidíme dneska u současné vlády a hlavně u těch ministrů, o kterých jsem tady hovořil, no tak je potřeba okamžitě se ozvat, že on, jako to neznamená, my v žádném případě nejsme kam vítr tam pláž. To znamená, ale snažím se mít prostě korektní vztahy, to znamená nenadávat si v osobní rovině zbytečně, jako to někteří politici dělají, že prostě uráží prostě rodinu těch druhých, jo, jako třeba tuhle europoslanec KDU ČSL se dokonce navezl i do mojí maminky, která už zemřela. No úplně, to je neuvěřitelný křivák, tenhle ten člověk. Jako jo, to je úplně, kam až ti lidovci zachází. No to Zdechovský. No Zdechovský, ano. No, aby tady zaznělo to jméno Zdechovský. Aha. No ten z KDU ČSL, europoslanec Zdechovský. Jo, dokonce uráží moji prostě zemřelou maminku, která vůbec nemá s politikou nic společného. Prostě to je neuvěřitelné chování. Ale já jsem jenom chtěl říct, jo, to je úplně neskutečný. Já jsem nestačil zírat úplně. Jo, je to cca 3 týdny zpátky. To prostě veřejně říká, to už když jako klesne politik tak hluboko, že uráží i vaše prostě zemřelí rodiče, kteří vůbec za nic nemůžou, jako jo, jenom aby vás urazil, jako to jsem snad v životě nezažil, takovýhleho člověka, jako ten poslanec Zdechovský z KDU ČSL, že vůbec až takhle si někdo něco prostě už klesne, jako ve svý zlobě a zášti. Ale zpátky k tomu tématu. Takže já samozřejmě tady nesouhlasím s panem prezidentem Zemanem, protože přeci odchod Řecka z eurozóny přeci vůbec neřeší to, že máme přijmout euro. Euro nemůžeme přijmout nikdy, protože prostě to není pro Českou republiku výhodný. Jako jo, to, že pan prezident snad vidí, že ještě větším problémem snad, protože jsou to opravdu už velké země, s desítkami milionů obyvatel, přes 50 milionů obyvatel, třeba Itálie, nebo Španělsko, jsou v podstatě krachující ekonomiky, kterým už nikdo nechce půjčit. To znamená, odchod Řecka z eurozóny přeci vůbec nic neřeší. No já jsem zásadně proti tomu, aby jsme vůbec přijímali euro. Ale zpátky k tomu tématu. Já tež. No, takže to jako s panem prezidentem v tomhletom zásadně nesouhlasím. Prostě euro nikdy. A my jsme jediná strana, která to říká úplně jasně. A chtěl jsem jenom říci, že Andrej Babiš taky se právě podpůrně vyjádřil tímto smyslem. A hlavně, jak víte, tak dává miliony korun na podporu neziskových organizací, které podporují migraci v České republice. No. Konkrétně je to ta organizace pro pomoc uprchlíkům. Ta vláda dává ale více organizacím. To je ten, jak tomu předsedá ten pan Rozume, který otevřeně propagují migraci do České republiky. A ještě dokonce zažalovali český stát za to, že prý čeští policisté mylně umístili nelegální afgánské migranty do jiného zařízení, než měli. A oni ten soud ještě vyhráli. Jako jo, takže oni jsou placený vládou Andreje Babiše, hnutím ANO, ČSSD a KSČM z českého rozpočtu. Státu. A ještě žalují český stát proti českým občanům. A světe div se, ti dva Afgánci, které vlastně zastupovali v té žalobě, tak oni to vyhráli a ještě soud přiškl z našeho českého rozpočtu odškodní 180 tisíc korun pro každého. No, to je skandál úplnej. To je skandál. Jako to znamená, a tohle to financuje Andrej Babiš prostě a jeho vláda, takový neziskovky. Nemá koule na to, aby to zarazil. No jasně, no, protože se zase bojí. Jako to znamená, to znamená, my jsme v podstatě jediná strana, tak ČSSD, o tom ani nemluvím, ČSSD otevřeně podporuje přijímání eura. Co se týče KSČM, tak víme, že europoslankyně Kateřina Konečná hlasovala pro přijímání migrantů, pro podporu přijímání migrantů z Afriky v Evropském parlamentu. No takže v podstatě SPD je jedinou stranou, která, když jsi se teda ptal na to, co se stane, když ten nebo onen vyhraje, nebo uspěje ve sněmovních volbách. No konkrétně Piráti. No takže se ukazuje, že v podstatě ten z občanů, kdo chce zachovat svobodu, suverenitu České republiky, je proti migraci, proti euru a tyto záležitosti, tak prostě my SPD si stojíme pevně za svým a v podstatě jsme osamoceni ve sněmovně. Jste to znamená jediní volitelní. Tomio, další otázka, kterou mě teď napadla. Já jsem si s hrůzou přečetl, že pan Miroslav Kalousek, který se vzdal mandátu, já nevím, jestli ještě je poslancem, není, nebo není, už se vzdal. Tak bude mít každý čtvrtek pořad na televizi Barrandov s panem Jaromírem Soukupem. Co tomu říkáš? No. Takže nestane se televize Barrandov televizí pana Kalouska? Tak já si myslím, že je to upřímně řečeno, já jako nevím, co je cílem, ale to, co si umím představit, že je ten hlavní důvod, že podle mě to snad ani, nevím, jestli to může mít jiný důvod, třeba jo, ale že je to privátní televize, která chce sledovanost. A v podstatě Miroslav Kalousek, ne, že by byl populární, to asi ne, jak tak sleduju různé ty reakce,
Ale evidentně možná Mirek Soukup považuje tím směrem, že by mu to mohlo přitáhnout sledovanost. Jo, protože ať si o panu Kalouskovi myslíme, co chceme, no tak určitě je spoustu lidí, kteří ho třeba nemají rádi a jenom zecu se na to podívají, co vlastně říká. Minimálně první díl pořadu třeba. Jo, otázkou je, co dál, protože mě teda řeči pana Kalouska a sebo ve sněmovně poslouchal 7 let, tak mi teda rozhodně zábavný nepřipadaj a já si myslím, že je to jeden opravdu z politiků, který nejvíce uškodil České republice. A já se ti zeptám ještě, protože vím, že máš docela dobré vztahy s televizí Barrandov. Neuškodí vůbec tenhle ten krok televizi Barrandov? Já jsem četl, že to je jako náhrada za ty hovory s prezidentem Zemanem. No, ale to je přece jiný level. No tak to je určitě jiný level. To v každém případě prezidenta nemůžeme, ať by to byl kdokoliv, tak nemůžeme srovnávat přeci s panem Kalouskem. To asi ne. Nebo to určitě ne. Já nevím, za koho je to náhrada, já nejsem televize Barrandov, ale se týče mě, já jsem rád v podstatě za každou televizi, která nám dává prostor k tomu se prezentovat. Takže já jako nebudu hodnotit jiné hosty u soukromé televize, které si pozve nebo ne, to je prostě věc té soukromé televize. Mě zajímal názor, co tomu říkáš. Oni nemají žádný peníze ze státního rozpočtu, podle mých informací televize Barrandov nemá žádné peníze od státu nebo od prostě daňových poplatníků, takže koho si tam Mirek Soukup pozve a s kým bude dělat pořady, do tomu fakt mluvit nebudu. Pro nás je důležité, protože my máme v názvu svobodu jako SPD, tak ať si za své peníze každý dělá, co chce, a já bych byl rád, aby stát, ani stát nemluvil lidem do životu občanů, co si za své peníze budou dělat. To teďka je to čím dál horší z tohoto pohledu. Stát prostě už chce kontrolovat čím dál víc prostě veškerou činnost občanů České republiky. Je to ten vítr z té Evropské unie hlavně, který tady servilně prostě tady popouškuje tahle ta vláda. Samozřejmě ČSSD jsou v tom odborníci, oni vymysleli ten termín předsudečná nenávist, oni vymýšlí pořád nějaké další kontroly občanů. A já teda musím říct, to znamená, za mě platí, že i mě se občas občané mi píšou, proč pořád chodím do televize Barrandov, tak pořád, já jsem tam zvaný jednou za 14 dní. Takže a znovu říkám, já jsem rád, že mě jde o diváka, na tu televizi Barrandov se taky dívají diváci, upřímně nevím přesně kolik, ale určitě se na ní dívají taky diváci a já jsem rád, když můžeme jakýmkoliv divákům, jakýmkoliv občanům České republiky zprostředkovat necenzurované informace o SPD a necenzurované naše názory. To znamená, já tam budu chodit dál a jsem rád, když nás zvou. A zase musím upřímně řečeno, zase jsem rád, protože do té doby, než se změnilo složení radních České televize, což bylo v loni, v druhé polovině loňského roku, takže mě Česká televize konečně začala zvát víc, i když jsem stále nebyl pozván už 6 let do Otázek Václava Moravce. Tak ona není o co stát. No, tak je o co stát, protože v okamžiku, že nás volilo 540 tisíc občanů České republiky a platí koncesionářské poplatky více než 500 000 lidí a ze svých koncesionářských poplatků platí propagaci předsedů jiných politických stran, než které volili, tak to je normální podvod a manipulace. Ale to jo, ale generální ředitel České televize i Václav Moravec musí prostě skončit, protože to není možný. Pořad toho Moravce teďka rapidně se mu snižuje ta sledovanost, protože už ho mají lidi plný zuby. To je sice pravda, ale kdyby se na to dívalo 50 tisíc lidí, jakože podle mých informací se na to dívá stále více lidí, že to běží na ČT1 zároveň a na ČT24 dohromady, tak přeci my máme právo na to, aby náš volič a zároveň koncesionář viděl předsedu strany, kterou volil a jeho názory prostě v politické debatě ve veřejnoprávní televizi. To je přeci, to jsou strašní podvodníci, ta Česká televize, jo. Jo, a proto taky tlačíme na ty změny a ty noví radní už tam na to tlačí. A prostě není možný, ať je ten pořád, jak se jmenuje, ať se jmenuje jakkoliv. A prostě tam dostávají sluchu potom pouze politické názory, politické konkurence. Jako jo, a jak potom máme samozřejmě být úspěšní ve volbách nebo úspěšnější ve volbách, když vlastně i potenciální volič, který třeba nemá možnost slyšet názory SPD, když si zapne veřejnoprávní televizi, no tak jak ho pak máme přesvědčit, když naše názory neslyší. Že jo? A ne každý je na sociálních sítích. To znamená, to za nás platí, že jsme rádi za každý pozvání do médií, která se chtějí zeptat na naše názory. No a já to rád půjdu vysvětlit, že jo? Aby občané to mohli vidět. Tak, teď můžeš vysvětlovat. Hodně častý dotaz.
kdy bude mít SPD ve svém programu explicitně napsaný bod, stejně jako Czechzit, i vystoupení z NATO. Tak, to tam nemáte. Ano, no tak my to tam sice nemáme, ale to je pravda, ano, my to tam nemáme. Kdy to budete ale... mít, jestli to budete mít. No tak teď tvoříme program, jako teď tvoříme program, takže teď nevím kdy, ale jako teď tvoříme právě program. Častá otázka posluchačů. No ale v každém případě platí přece jedna věc, já vám na to odpovím přímo, já už jsem se k tomu vyjádřil. Za prvý, my prosazujeme zákon o referendu přeci, no. Teď vám odpovím, zákon o referendu, kde právě, a jako jediná strana ho prosazujeme, aby to umožnilo i hlasování o členství České republiky mezinárodních organizací. To znamená i v NATO. Ano. Takže my prosazujeme i tu možnost referenda, aby občané mohli hlasovat i o našem členství v NATO. Druhou věcí, kterou my ale prosazujeme, je, že proto, abychom mohli vystoupit z NATO, a já jsem proto, abychom vystoupili z NATO, tak my musíme vybudovat alternativu. Protože dneska je situace taková, a mám to projednáno i s našimi odborníky v čele s Radovanem Víchem, který je celoživotní voják a místopředsedou výboru pro obranu ve sněmovně. Dneska je taková, že kdybychom teď hned opustili NATO, tak my se ocitneme v podstatě bez armády. Jo? Protože naše armáda podle statistik, podle oficiálních údajů je v takovém stavu, že dokáže chránit území velikosti Středočeského kraje cca 6 týdnů. Jo? To znamená teď. Jo, takže teď je problém v tom, jo, vystoupit z Evropské unie to problém není, protože bychom dál byli v součástí Evropského hospodářského prostoru, podepsali bychom si EFTA, který jsme stejně signatářem, i Evropská unie signatářem, a kvůli Norsku, Švýcarsku a dalším zemím. To znamená, dál by tady byl volný pohyb kapitálu, zboží, služeb. Vůbec by to nebyl problém, jako tohleto, takže to strašení těch lidí, co se snaží říkat, že vystoupení se u nás poškodí, není to pravda. V žádné izolaci bychom se neocitli, pakliže bychom sami nechtěli. Jo, jako to, jo, takže, ano, no, a já rozhodně nechci, aby Česká republika byla v izolaci. Já chci, aby jsme byli suverénní, svobodnou zemí, která bude spolupracovat s ostatními evropskými zeměmi, ovšem bez diktátu Bruselu, to je ten rozdíl, ano. Zásadní. Jo, takže já jsem proto, aby jsme měli bezvízový styk, já jsem proto, aby platil volný pohyb občanů evropských zemí. Pozor, to je něco jiného než volný pohyb nelegálních migrantů, což je dnešní situace. Jo, takže to jsem všechno pro, ale v případě, že by hrozilo nějaké nebezpečí, ale volný pohyb neznamená, že budou hranice jako cedník přeci. Jo, to je vlastně dnešní stav, že tady na jednu stranu je tady plošný lockdown, na druhou stranu každý týden jsou zadržovány skupiny migrantů na českém území, protože prochází naším území jako cedník migranti z muslimských zemí. A nikdo je netestuje. No jasně, netestuje a nekontroluje. Jako, jo, to znamená, to je úplně postavený na hlavu celý. Ale ještě zpátky k tomu NATO. Takže určitě já jsem pro to, abychom nebyli v NATO. Určitě jsem pro vystoupení z NATO. Pro nás je absolutně nepřijatelné některé členské země NATO typu Turecka a další. Samozřejmě NATO je absolutně nefunkční organizace. My to jsme viděli i v okamžiku, kdy jeden členský stát NATO, teď je to v loni, jeden členský stát NATO Turecko útočí na jiný členský stát NATO, což je Řecko. A nic. No nic. Ještě šéf NATO Stoltenberg jde navštívit ještě Erdogana. Ano, to je prostě úplně skutečný. Jo. Když se jedná o Arménii, tak opět na to mlčelo v loni. No mlčí, protože přeci spolupracuje protože Turecko je člen NATO. Ano, to je neskutečný, tam probíhá vlastně genocida křesťanské Arménie, v podstatě muslimama a vyznavačema islámu, protože Azerbajdžán, Turecko, no tak to je v podstatě jeden národ, že Azerové jsou vlastně Turci. Turecký národ. No jasně, jo, jako takže, a tam prostě 3 milionová Arménie tam v klinči, 3 milionová Arménie v klinči 100 milionového Turecka a tamhle Azerbajdžán, který má myslím 30 milionů, ne, tam má asi 15 milionů a prostě jsou 100 milionem obklopený muslimů a prostě arménská genocida, kde prostě 1,5 milionu Arménů vyvraždili Turci a Turci to dodnes nechtí uznat. To je přeci úplně otřesná situace. Jo. A ještě Evropská unie jedná o přičlenění Turecka do Evropské unie. Ano, to je úplně neskutečná věc, o tom mluvil i Ivan David. Jako naše vlastenská frakce, kde jsme spolu se stranou Marine Le Pen, Matem Salvinem a dalším v Evropském parlamentu, osamoceně hlasuje proti. Ale zpátky k tomu tématu. Takže můj postoj a postoj náš k NATO jsem řekl, ale zároveň říkám, a to SPD k tomu vyzývá, my máme kompletní strategii, kterou připravil Radek Vích, jak se připravit na opuštění NATO. Jo, a to je potřeba, protože dneska jsme v situaci, kvůli tomu, že jsme ve strukturách NATO, že když teď hned vystoupíme z NATO, my jsme bez armády.
Jo, protože, to už jsem říkal, nejsme schopní bránit ani své území. A navíc, nemáme k tomu i zbraně, protože my v podstatě máme ty bojové zbraně pro ty mise v Afghánistánu. Ale my potřebujeme zbraně, které jsou určené pro tu obranu území České republiky, ne pro expanzivní mise v Afghánistánu. Takže my musíme ji přezbrojit. Jako pozor, to jenom na to upozorňuji. Dál, my musíme zásadně změnit přístup taky k takzvaným záložákům, že jo? Přesně po vzoru Rakouska nebo Švýcarska. Ano. Protože oni mají to propracovaný systém, že já jenom připomínám, že sousední Rakousko není v NATO. A to vždycky, když řeknu těm odpůrcům mých názorů, tak vždycky všichni zmlknou. Ano, protože oni si neuvědomují, že Rakousko není v NATO totiž. Jo, ano, není v NATO a funguje to tam perfektně. Tam jim to totiž už od války. No, jasně, jasně. Zakazuje ústava. Je to tak, protože oni jak byli mezi sovětským blokem a západním blokem, tak v podstatě přistoupili k neutralitě. Hmm. Je to něco podobného jako Finsko bývalo. Ano. A takže oni v podstatě se naučili pracovat s tou svojí neutralitou a v podstatě je to úplně skvělý příklad toho, jak sousední země se dokáže krásně vypořádat se svojí bezpečností, aniž by byli v NATO. A schválně to Rakousko, právě ti zastánci NATO ho schválně neuvádí. A vždycky, když někde řeknu Rakousko, tak mlčí, protože co na to mají říct? Připomíná mi to trošku tu korespondenční volbu. Protože všichni argumentují, vždycky všichni tady prosazují korespondenční volbu. SPD ne, samozřejmě, jsme proti. A vždycky argumentují Amerikou a Amerika a tamhle, že to bylo tak nebo onak, jo. A já vždycky snažím, počkejte, ale i v Rakousku se opakovali. No jasně, poslední prezidentské volby se opakovaly kvůli chybám v korespondenční volbě. Ano. Jako jo. A to podvodu. Ano, ano, a to záměrně k tomu média mlčí. Dokonce, když se mě na to ptali před měsícem reportéři ČT, tak vystřihli z mojí odpovědi to Rakousko. Podvodně ho vystřihli. Pojďte se, jsou to podvodníci. Jako ten Volner, jako který tam jde. Normálně mediální podvodník, jo. Místo, aby tam nechali celé moje vyjádření, tak ono poukazovat na sousední Rakousko, že nepohodlný, že to Češi moc dobře znají, jako že občané České republiky, Češi, Moraváci, Slezané. Já jsem napůl z Moravy, tak já to radši zdůrazním, protože samozřejmě někdo mi píše, proč vždycky řeknu Češi, jsou i Moraváci. Já jsem napůl Moravák a jsem na to pyšný, takže to zase, abych na to nezapomněl. Ale to znamená, to Rakousko je potřeba si uvědomit. To znamená, my musíme zároveň upravit tu strategii té české armády tak, abychom byli samozřejmě obranyschopní. Jo, to znamená, jsem pro, já jsem svůj názor řekl na to, já říkám, vystupme z NATO, je možný i takto malá země, abychom si zajistili bezpečnost, vys Rakousko. Není pravdou, vždycky ti různí, někdo mi občas píše, no vy nás chcete vehnat do područí Ruska. Já nechápu, jak bychom byli v područí Ruska, když mezi Ruskem a Českou republikou je několik zemí. No tak jak bychom asi byli v područí Ruska, když mezi nás je Slovensko, Polsko a jsou tam další země. Ukrajina, ještě. No jasně, tak Ukrajina. No, zrovna moc argumentovat nechci, ale máme vedle sebe. Ne, je mezi náma, no je mezi, že jo, takže to je jedna věc. A na druhou stranu, tak jako Japonsko je teda v područí Ruska, jo, nebo Jižní Korea, nebo Švýcarsko, nebo Čína je snad v područí Ruska, a nebo, já nevím, tady jo, Finsko je v područí Ruska, prostě to jsou nesmysly úplný, nebo Británie je snad v područí Ruska, jako jo, to znamená, to jsou prostě nesmysly, přeci neznamená, když nejsme na to, že bychom měli být područí Ruska, já nechci být područí Ruska, já chci být samostatná, suverénní Česká republika se vším všudy. A to znamená, znovu říkám, co se týče NATO, už jsem odpověděl, máme to připravený, Je potřeba připravit se změnou strategie od té expanzivní armády ve jméno NATO, aby to byla armáda, která brání území České republiky a zájmy českých občanů v České republice. Musíme přezbrojit, musíme to přeorganizovat, jo, protože musí být i to, aby byli ti záložáci, aby byla možnost i třeba dobrovolně do sice udělat třeba vojenský výcvik, dobrovolně říkám, my to máme přesně připravený dobrovolný šestitýdenní výcvik, kde by ten člověk, kdo by měl zájem, ať jsou to muži nebo ženy, tak už by se registroval v armádě, dokonce my máme, jako, že by měl jako bonus, že by mohl dostat zbrojní průkaz. To jsem teda se musel pousmát trošku, jak mi hnedka nadávali, někteří lidi mi psali, teda většina lidí chválila, mi říkala, no a to budou mít všichni zbrojní průkaz, tak chtěl jenom upozornit, že dneska získání zbrojního průkazu trvá méně než 6 týdnů, takže to je jenom bonus, že by ho třeba měli zadarmo, ale dneska je to jednodušší mnohem než 6 týdnů, já sám ho mám, jako jo, to znamená, já už mám 20 let zbrojní průkaz, to znamená, není to usnadnění zbrojního průkazu, je to jenom bonus, protože znova říkám, dneska zbrojní průkaz trvá méně než 6 týdnů, takže chci jenom říci, že bychom takhle mohli motivovat i třeba mladí lidi, anebo kdokoliv, aby se třeba zúčastnil toho armádního výcviku dobrovolně ve svém okresu,
potom už by mohl být zařazen prostě v nějaký struktuře dobrovolníků. A takhle je to přesně postavený v těchto zemích, aby v případě napadení nebo v případě potřeby, aby prostě byli ty záložáci, aby prostě byli ty dobrovolníci, aby byli k dispozici motivačně a tím pádem si ta, když znáte Švýcarsko, že jo, tam chodí normálně civilisti, v podstatě chodí na pravidelné výcviky se zbraněmi a i v jiných těch zemích. A samozřejmě dá se to udělat tak, pracuje se taky v rámci toho na zvýšení pocitu vlastenectví, na zvýšení prostě hrdosti na vlastní zemi. A já si myslím, že by to byl moc hezký model, jo, aby jsme byli ti malí, ale šikovní, jak se říká v té jedné pohádce, myslím, že bychom na to měli. Že jo? Aby jsme si zajistili sami svoji bezpečnost, byli hrdí na to, že jsme občani České republiky a nemuseli bychom tady poklonkovat ani na tu. Ještě bychom podle mě i ušetřili, jako ne, že ne, tímhletím systémem, protože dneska nás na to tlačí, aby jsme dávali 2% HDP. A dokonce to nám říkal 3. No jasně, a ještě to chtějí zvyšovat. No, tak Amerika je naštvaná, protože platí nejvíc do toho NATO. A už jí taky dochází trpělivost, jo, to zase je chápu. Jo, jako, no takže je to připravený a ten názor je náš jasný. Teď je jenom důležité, abychom uspěli ve volbách a vidíte, že těch úkolů před námi je spoustu. A právě to je nejdůležitější. No, musíte uspět ve volbách. No, jinak jsem chtěl poděkovat i posluchačům Svobodného rádia, protože preference nám rostou, jak víte, jsme stabilně přes 10%, takže já jsem vás chtěl moc poděkovat, nesklameme vás, budu dál ze všech sil, budeme bojovat za náš program a chtěl jsem hlavně vyzvat, jsem chtěl všechny ty menší vlastenecké strany, aby jsme zatáhli za jeden pro vás. Já už je vyzývám několik měsíců, abychom nepolitikařili, protože podle průzkumu, abychom hodili za hlavu osobní zájmy, protože podle průzkumu prostě i podle posledních už dvou voleb, jak do voleb do Evropského parlamentu, tak krajský voleb, i podle průzkumu je vlastně jedinou stranou, která má zcela reálnou šanci překročit 5%, tak je SPD. A já za to chci všem poděkovat. A teď je důležitý, teď je problém, že jakýkoliv hlas, který propadne pro stranu do 5%, která nemá jasnou šanci se dostat přes 5%, tak při tom přepočítávání posílíme vlastně Piráty a ODS. Přesně tak. A to je opravdu problém, zvlášť když vidíte, že oni skutečně můžou získat 101. A teď je potřeba, abychom nedrolili. Abychom nedrolili hlasy. Proto jsem chtěl znova požádat, poprosit všechny, abychom zatáhli za jeden pro vás. Zatáhněme za jeden pro vás. Podpořme prosím SPD, protože jak říkám, prokazatelně i na základě mnoha průzkumu je vidět, že máme zdaleka největší šanci, nebo máme v podstatě celá reálnou šanci, dokonce na dvojciferný výsledek. A potřebujeme se postavit těm Pirátům ODS a opravdu bylo by to škoda, kdyby se rozdrolili i byť 1-2% mimo, a protože ty 1-2% to můžou být třeba už 2-3 mandáty a právě o ty 2-3 mandáty pak právě nedopadne ta 101, respektive by to mohlo dopadnout, takže Piráti s tou koalicí s ODS budou mít 101 a to teda by byla tragédie na další 4 roky. To by byla tragédie. Vážení přátelé, my jsme přetáhli o 10 minut, teď si dáme 4 hodinky přestávku a za 4 hodinky už si dostanete prostor vy s vašimi dotazy na Tomia Okamuru. Takže za 4 hodinky se budu těšit na slyšenou. Tak vážení přátelé, máme po přestávce a jsme s Tomiem tady. Tomio, ještě jednou vítej u nás ve studiu. Přeju hezký večer. A hned tady už někdo se snaží dovolat, tak já ho vemu, protože se snažil dovolat někdo celou dobu první hodiny a vždycky první hodinu telefony nebereme, tak vemu teď hned telefon. Tak dobrý večer, slyšíme se. Nezavěšujte, prosím. Vyčkejte na spojení. Tak to my budeme čekat na spojení, protože na to nemáme čas. Tak a vezmeme tady SMSky, protože jich je tady taky hodně. Tak. Dobrý večer, pane Kapale i pane Okamuro. Jaký je váš názor na dění ve světě i v souvislosti s plány iluminátů a předpovědí Alberta Pajkeho o islamizaci Evropy? Díky, posluchač Milan z Mariánských lázní. No, já teda tu předpověď Alberta Pajkeho neznám, takže... Albert Pajk, to byl před 200 lety, byl velký politik ve Spojených státech, který předpovídal, on to byl zednář,
A byl to člověk, který byl u těch iluminátů. Jako. A předpovídá, že Evropa bude islamizovaná. Já se obávám, že měl hodně pravdy. Tak, ano. Teď je mu ten telefon, doufám, že... Stište si rádio, dobrý večer. Stište si rádio. Jo, já to vypnu. Protože to slyším... No. Tak, už je dobrý. Tak, teď můžete hovořit. Můžu mluvit? Už ano, jo. Můžete mluvit. Dobrý večer, přeju k vám do studia. Jo, já to vypnu. Tak, už je dobrý. Tak, teď můžete hovořit. Dobrý večer. Tady je posluchač Stachova. Prosím vás pěkně, pane Okamuro, vy mluvíte o spojení sil národní jednoty, se dá říct, všech pronárodních stran pro volby letošního roku. Co říkáte na spolupráci s Aliance národních sil s paní Vítovou a Heisen? Děkuju za odpověď. Dobře, poslouchejte v rádiu. Tak děkuju. Já určitě, takhle, já je blíž neznám, se přiznám. Já jsem vedle paní Vítovou jsem viděl jednou v životě a to ještě bylo na vlasteneckém setkání v Příčovech, kdy seděla vedle mě na pódiu a upřímně řečeno blíže se neznáme. Takže v každém případě platí, že já jsem vyzval všechny vlastenecké strany, všechny ty menší vlastenecké strany, zdali bychom zatáhli za jeden pro vás a zdali by podpořili SPD, protože je zcela prokazatelné, že SPD je jedinou stranou, která má přes 5% a dokonce přes 10%. To znamená, teď je důležité, abychom nečištili síly, proto já budu rád za podporu všech stran, které jsou na vlastenecké scéně a budu rád, když nás podpoří, protože asi se shodneme na tom, že půl roku před volbama budovat nějaký nový subjekt s neznámým názvem, tak na to evidentně prostor není a není na to ani čas a není na to ani prostor, aby občané se seznámili s nějakým novým návrhem, s novým názvem strany, když je tady zaběhlá strana, která má jasné preference. Takže to určitě cesta není. Takže samozřejmě teď půl roku před volbami určitě nezbývá nic jiného, než abychom se domluvili na podpoře SPD, jejíž jméno všichni v republice znají. Máme jasné preference. Takže i tohle to je důležité, abychom nečištili síly. Nemá smysl vytvářet nějaké nové subjekty pod novými názvy. To si myslím, že je, to se všichni shodneme, že na to ani nejsou peníze, protože to je potřeba samozřejmě v případě, že by se budovala nová značka, tak na to potřebujete minimálně v řádech desítek milionů korun, abyste tu značku zpropagovali v České republice tak, aby každý občan České republiky se s tou novou značkou seznámil a aby znal ten název. No takže ty desítky milionů korun předpokládám nikdo k dispozici nemá, aby je mohl utratit za zviditelňování nové značky. To znamená, nebo i kdyby je měl, taky do toho podle mého názoru asi ty nějaké další strany nechtějí dát, jako ty malé strany. To znamená, skutečně nezbývá, než abychom se domluvili na podpoře SPD. A o tom to je, no, takže my to znova říkáme, pojďme zatáhnout za jeden pro vás, prosíme o podporu SPD a to je teďka, máme půl roku do voleb, to je myslím, ta jediná cesta, jak dosáhnout toho maximálně možného výsledku. Naším cílem je samozřejmě minimálně 15%. Už teď máme, už nám dávají 11%, nám v průměru ve všech průzkumech, ve všech dosavadních volbách vždycky ty agentury dávaly minimálně o 2-3% méně, než byl náš skutečný volební výsledek. Asi je to tím, že ty průzkumy dělají tam, kde zrovna nejsou naši voliči, možná v Praze je dělají, nebo že jich tam méně těch voličů, i v Praze máme voliče samozřejmě, taky jsme tady měli přes 5%, ale máme tady méně voličů, aspoň tomu tak dosud bylo, než třeba v Moravskoslezském kraji, než třeba na Moravě, na Ústecku, kde je to přes 10%, a i dosavadní sněmovní volby to bylo přes 10%, takže už teďka je reálný předpoklad, že ty naše reálné výsledky už teď jsou kolem 13-14% minimálně. Takže cílem je 15 a cílem jsem rád, že už jsem si všimnul i dneska, i včera v médiích, že už píšou SPD, že
že jsme už bojujeme, už jsme jasným adeptem na třetí místo ve sněmovních volbách, protože ODS se ukázalo, že kdyby kandidoval samostatně, tak má 9,5%, tak tam je velký pokles, to kdyby nebyli v té koalici, no takže my jako samostatná strana už teď jsme na tom třetím místě a teď je potřeba, abychom to společně všichni vlastenci posílili, abychom se soustředili na tu jednu kandidátku, abychom se soustředili na tu jednu podporu a abychom dosáhli co nejlepšího výsledku. Jak říkám, jako cílem je jednoznačně 15%. Jdeme na další dotaz. Dobrý den, Tomio. Už máte víc procent než ODS? Co kdyby vás po volbách prezident pověřil k sestavení vlády, i když nebudete první? A nestálo by za to se do voleb nějak dostat do otázek Moravce? Fandím vám, píše pan Karel Stracha. O těch Moravci, to děkuju jsme mluvili. Děkuju moc. Samozřejmě, že by to stálo za to, abychom dostali více mediálního prostoru v politických diskuzích, protože jenom tak můžeme seznámit, poznámit v podstatě široké obecenstvo nebo široké pole diváků s naším politickým programem. Takže jako Moravec, nemoravec, je to určitě důležitý, zvlášť, že se na ten pořad dívá přes 100 tisíc diváků. Samozřejmě, takže to jako ostatně i ti noví radní, kteří jsou teďka v radě České televize v čele s paní Lipovskou a v čele s panem Matochou a dalšími, je tam taky Xaver Veselý zvolen našimi hlasy a další, tak je to teda zatím jenom třetina radních, kteří jsou tam zvoleni našimi hlasy, tak už víte, že se tam začínají hýbat ledy, že už se tlačí. Ostatně výsledek toho, že tam máme ty radní zvolené svými hlasy, tak je právě to, že jsem mnohem častěji zván do České televize od loňského podzimu. To je docela dobrý, když jsem to zmínil, protože někteří odpůrci, někteří trolové, kteří nemají rádi SPD, tak začali psát na Facebook, tak zaznamenal jsem 3-4 takové zprávy z těch tisíců denně, jo. Tak a jinak moc děkuju všem, kdo píšete do komentářů na můj Facebook a na můj YouTube a podobně. Pročítáme si to, je to pro mě strašně důležitá zpětná vazba, co si myslí naši voliči. Takže prosím, pište co nejvíce, čteme to, odpovídáme tam, lajkujeme, děkujeme, píšeme tam. Píše v průměru 2-3 tisíce lidí denně, takže se omlouvám, že zdaleka nemůžeme všem odpovědět na otázky, to se prostě fyzicky nedá. Takže ale pročítáme to, pročítám to i já, bychom měli pořád zpětnou vazbu, proto se vždycky ptám i na svých sociálních sítích, co si o tom myslíte, napište mi do komentářů, to není fráze, já si to skutečně potom pročítám, aby jsme přesně vlastně kopírovali ty přání našich voličů jako SPD, protože o to jde. No takže to je asi tak, já jsem trošku pozapomněl druhou část toho dotazu. Dáme teďka prostor zase tomu posluchači. Dobrý večer, slyšíme se. Jo, ještě se omluvám, to je to, kdyby mě pověřil pan prezident. Tak pan prezident už řekl, že pověří vítěze voleb, nebo tu stranu, respektive stranu, která samostatně získá nejvíc. Ano. Takže v okamžiku, že by SPD získalo samostatně nejvíc, zatím samostatně na prvním místě hnutí ANO, tak samozřejmě, kdyby samostatně jsme získali nejvíc a uděláme proto samozřejmě maximum, protože pan prezident řekl, že pověří tu stranu, která získá samostatně. Neřekl koalice, řekl stranu. Samostatně, která získá nejvíc. To znamená, nepověří tím pádem koalici Pirátů a stanu, protože tam samozřejmě v rámci koalice se nemůžete dopočítat, kolik dostali Piráti. Že jo, to je jasný. Jo, takže já jsem se na to ještě pana prezidenta ptal při našem setkání. Takže samozřejmě, kdyby SPD získalo samostatně nejvíc, tak samozřejmě začneme okamžitě jednat s ostatními stranami. To je samozřejmě, já jsem profesionální politik, takže nebo nejsem tam tak dlouho jako ostatní, ale samozřejmě jsme zcela profesionální strana, protože profesionálně prosazujeme náš program, samozřejmě tlačíme na to, neustále jednáme. Samozřejmě začnu okamžitě jednat s ostatními stranami. No a budu se ptát jako a budu hledat co největší průsečíky pro prosazování programu SPD. A samozřejmě s kým a jak, tak to musí napovědět volič ve volbách. Jak to všechno rozhodnou voliči. Tak teď ten telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady Vratislav z východní Moravy. Jenom bych vám chtěl říct zkušenost s agenturou Kantar. Já tam vyplním dotazníky a jednou tam bylo taky o politických stranách a byl tam dotaz, máte rádi ČSSD nebo volili byste ČSSD, já jsem zakrhl, ne? A okamžitě dotazník skončil. To je šílený, to je neuvěřitelný. Ano, tak to chodí. Tak jo, pane Vratislave, díky za informaci. Děkuju a přeji, ať se daří.
Ano, přeji pěkný večer. No, takže opět platí, že jedinou variantou, je, abychom co nejvíc obsadili volebních komisí našim lidmi. Ano. Jako tu výzvu dáme samozřejmě před volbami. Poprosím i vás, kdo budete mít zájem, je to placené, je to státem placené. Budu rád, když nás budete co nejvíc z vás taky, když nám pomůžete ve volebních komisích. Těch volebních komisí je 13 tisíc, proto potřebujeme opravdu maximální množství spolupracovníků. No, aby jsme si pohlídali to počítání hlasů prostě, no. To je hrozně důležité u těch pohlídat si počítání hlasů a k tomu potřebujeme mít příznivce SPD ve volebních komisích. Tak tady, je, to píše Radek z Mohelnice o tom právě, já to přečtu. Hezký večer, pane kapale, jen se znovu vrátím k Černohorskému. Kdo má žaludek, ať si poslechne na jeho stránce Facebooku včerejší dvouhodinový monolog. Tolik sprostoty a demagogie jsem od tohoto politického turisty ještě neslyšel. To už je opravdu za hranou a i do Svobodného rádia si kopl. Ať je to výstrahou pro všechny, kdo chce volit podobné exoty. Radek z Mohelnice. Tak. On si nekopal jenom do mě konkrétně, ale i do SPD samozřejmě. Ale znova opakuju, já jsem se bavil o tom jeho extempore s lékařem, který to taky si poslechl, a je to lékař se 45-letou praxí a on říkal, že ten člověk je duševně nemocný, že to, ty doktoři to poznají a že se to bude zhoršovat a že nevylučuje, že nakonec skončí v péči psychiatrů, protože to už je paranoia. Tak já bych chtěl k tomu říct, já ty informace nemám, protože tohoto pána neposlouchám, nebo nemám o něm žádné informace. Mně to přišlo dneska. Jo, upřímně řečeno, ani ho nějak blíže neznám. Ale v každém případě, jak to tady tak poslouchám, tak je to to stejné, co se opakuje po každé před volbami. Protože si všimněte, že a je to smutný, je to jako bohužel, proto já opakovaně vyzývám všechny ty menší vlastenecké strany, abychom zatáhli za jeden pro vás, a abychom se postavili těm stranám, co mají jiný politický program, tak se to bude už jenom zhoršovat. Tím nemám na mysli pana Černohorského, protože ho neznám blíže, ale bude se zhoršovat jen ty útoky na SPD a na Okamuru. Protože místo, aby jsme se všichni postavili společně zatáhli za jeden pro vás, k tomu já vyzývám a jsem na to připraven, tak právě před volbami, protože SPD má prostě největší preference na té vlastenské scéně, tak bohužel se některé tyto subjekty a tito lidé, kteří o sobě říkají, že jsou vlastenci, tak jediný jejich program nebo jeden z hlavních jejich programů se stává útoky na Okamuru a na SPD. A to je špatně. Jako přeci my bychom měli politicky soutěžit s těmi stranami, co mají jiný program, co mají opačný program a naopak se vzájemně posilovat. To znamená, ale já jsem na to připraven, já si s toho vůbec nic nedělám, protože platí, že prostě je to vždycky před volbami, že se na mě lijou odevšad, protože prostě jsme viditelní, SPD má prostě preference mezi 10-15%, tak prostě někteří místo, aby jsme spolupracovali a aby nás podpořili, tak prostě lijou kýble špíny na Okamuru SPD. A vteřinou, kdy se zavřou volební místnosti, tak to zase skončí. Jo, takže já už to vím, jak to funguje. Takže jsem na to připraven a jediný, co můžu vzkázat, je, že je nám to úplně jedno, jestli na nás někdo lije špínu a nějaký lži a tohle. Ale navíc to je nemocný člověk. Tak já teďka nemluvím o někom konkrétně, ale že nám to, slyšel jsem, že mě a nás zase před volbama pomlouvají další lidi a špiní nás pořád dokola. A já si myslím, že my jako SPD vám můžu slíbit, že my se budeme soustředit na prosazování pozitivního programu pro občany. My chceme, aby slušní lidé měli více peněz, bezpečí a spravedlnosti. To je náš program a upřímně řečeno, to jestli někdo nás tady pomlouvá, někde to není to, čím bych se zabýval a upřímně nezdržuje mě to ani vteřinu, protože tomu nevěnuju v podstatě žádnou pozornost a je to vždycky při každých volbách, prostě někdo takhle štěká a my jedeme dál prostě a my se soustředíme na pozitivní program pro voliče a to si myslím, že taky voliči očekávají od SPD, že se necháme rozhodit nějakými antikampaněmi. Ještě toho přijde hodně před volbama, právě díky tomu, že máme ty preference hezké a ještě to vám chci
poděkovat, že SPD posiluje. Tak, už se na nás chystají. Už se na nás chystají různí novináři, zase budou lát, překrucovat, k ním se asi přidají nějací taky lidé. Hlejte, já se to beru s nadhledem a s úsměvem, protože já mám dobrou náladu, pozitivní člověk a zvládnu to bez problému, vás můžu ubezpečit. Nic mě nerozhodí, protože prostě jdu za programem a SPD půjde za programem. Vybojujem to, zvládnem to a budeme bojovat za lepší Českou republiku. Takže to je náš program a ať si někdo pomlouvá. Víte, to je. No, přeci si nebudeme kazit tím náladu, ne? Tak teď můžete hovořit. Díky, že jste vydržel. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se velmi dobře. Dobrý večer, tady Martin Kytka. Prosím vás, zdravím pana Okamuru. Ano, taky zdravím. Kapale. Chtěl bych se zeptat, já jsem dneska poslouchal jsem vás teď tu v té první části a díval jsem se dneska i na váš živý vstup na Facebooku. Vy jste tam hovořil vlastně o problematice veřejných financí, že v podstatě o tom, že zanedlouho v tom státním rozpočtu bude problém, velký problém s penězma. Já mám na vás dvě otázky, jednu takovou obsáhlejší ohledně těch financí. Pokud by tyhle ty nesmyslné opatření trvaly delší dobu, což je asi to nejhorší, co může být, protože lidi se bojí investovat, všichni v podstatě sedí doma, všichni sedí doma na penězích, což je to nejhorší, co můžou dělat, protože tyhle ty mrtvé peníze, které nejsou v oběhu, tak to je to nejhorší vlastně, co je. To znamená, lidi neutrácí, živnostníci nemají zakázky a tak dále. Ale chtěl jsem se zeptat, v případě, že by došlo, nedej bože, k nějakému třeba národnímu krachu nebo takhle, ve svém dřívějším videu vy jste zmiňoval i vlastně to, že Andrej Babiš nás zadlužil někdy, tuším, do roku 2053 nebo tak nějak v rámci evropského stabilizačního systému. Chtěl bych se zeptat, kdyby Česká republika se dostala do skutečně nějakých finančních problémů, znamená to, když jsme součástí tohoto evropského stabilizačního systému, že Evropská unie nebo ty členské země jsou povinné nás vlastně zjednodušeně řečeno podržet, tak jak třeba Německo podrželo krachující Řecko. A ještě bych to trošku rozvedl, i teď, když jste mluvil v té první části o tom přijetí eura, protože evidentně nás čekají asi docela dost divoké časy. Myslíte si, že by teoreticky v tom nejhorším možném scénáři mohlo dojít k něčemu, jako došlo třeba v roce 1953 k měnové reformě a mohlo by dojít k masivnímu znehodnocení úsporů, co mají lidi třeba v bankách a tak dále? To je první otázka a ta druhá, ta je jednoduchá, ohledně otrávené Bečvy, jestli si myslíte, nebo vidíte vůbec nějakou reálnou šanci na nějaké vyšetření, protože evidentně asi ministr Brabečva za hnutí ANO se k tomu moc nemá, tak jestli byste to mohl nějak ve stručnosti se k tomu vyjádřit. Děkuju za odpověď a držím vám palce, doufám, že to v říjnu dopadne. Děkuju moc za zajímavé otázky, taky ostatně jako je na svobodném rádu zvykem, že ty otázky všech jsou skvělý. Takže já to vezmu odzadu, takže Bečva. Tak opravdu tady dochází ke zcela už skandálním věcem. Hnutí SPD dlouhodobě od začátku tvrdě prosazuje a podporujeme ve sněmovně a tlačíme na vládu, aby se vyšetřila havárie na řece Bečva. Ostatně já sám jsem pomovince ze Zlínského kraje, takže mě se to i osobně dotýká. Aby se vyšetřila havárie na řece Bečva a aby byli určeni viníci a pohnáni k odpovědnosti. Ani po půl roce není schopná policie došetřit tu havárii. Je to skutečně zcela skandální záležitost, musím říct. A my samozřejmě jsme teďka podporovali minulý týden, aby se řídila vyšetřovací komise ve sněmovně, jakože jsem nikdy nebyl přívržencem těchto vyšetřovací komisí, protože v podstatě vyšetřovací komise ve sněmovně nikdy nic nevyšetřila. Ale tady jsme už nabyli přesvědčení, že je potřeba vytvořit dokonce už i politický tlak na vládu, aby prostě došetřila to havárii. Je to vláda hnutí ANO ČSSD s podporou KSČM. Po půl roce není určen viník a nešetří se to. Takže my jsme opoziční strana, takže samozřejmě ty mechanismy pro to, jak na to přitlačit a co s tím dělat, tak máme velmi omezené. Ale ve sněmovně to tlačíme. Teďka teda minule už se mělo hlasovat, tuším, že to bylo ve čtvrtek, o řízení vyšetřovací komise. No a hnutí ANO si těsně před hlasováním vzalo pauzu schválně. Jo, takže si vzalo pauzu a tím pádem se o tom ustavení té vyšetřovací komise nehlasovalo. No takže to považuji za další problém a prostě je to další věc, kterou by občané měli vyhodnotit v říjnu ve volbách.
Že takhle se přeci nemůže přistupovat. Tady to musí být padni komu padni. A skutečně po půl roce není schopný. Přitom běžně vyšetření takové havárie trvá mnohem kratší dobu. Takže budeme na to tlačit dál samozřejmě. Škoda, že nejsme ve vládě, protože já bych tam udělal bugr okamžitě s tímhletím. Jo, že žádné osobní zájmy nemám nikde, takže bych to mohl samozřejmě přitlačit, jak to je. Takže budeme tlačit dál. Druhá věc je přijetí eura, případné znehodnocení a tak dále. No tak to hrozí samozřejmě, protože... Tam jestli nehrozí náhodou měna. Ano, no takže, že bude znehodnocení měny a měnová reforma, takže se znehodnotí úspory lidem. No tak, samozřejmě no tak, to hrozí. No jak my přijmeme euro, no, tak to je de facto jako měna. No to ano, ale ten dotaz směřoval tam, že v podstatě to euro je v takových problémech a eurozóna je v takových problémech, že by mohlo dojít k devalvaci, jestli jsem to pochopil dobře, a v podstatě i ke znehodnocení měny, znehodnocení majetku občanů. No tak to samozřejmě hrozí. Teď se podívejte, v jakých obrovských problémech je eurozóna, v jakých obrovských problémech je euro. A já plynule přejdu, protože to je ten nejlepší důkaz, ta první část vašeho dotazu, vážený pane posluchači, protože to není evropský stabilizační systém. Oni to tak nazvali, ale ve skutečnosti to má přesně opačný význam, protože to je totiž ta půjčka Evropské unie, to jsou ty společné evropské dluhopisy, za které ručí všechny státy Evropské unie. Je to těch 750 miliard eur, na které kývla i celá poslanecká sněmovna, kromě SPD, my jediný jsme hlasovali proti, hlasovalo se o tom předminulý týden ve sněmovně. Na základě toho, že v loni v červenci si vyžádal Andrej Babiš, vláda hnutí ANO, ČSSD, KSČM ve sněmovně, mandát sněmovny, aby mohla kývnout na ty dluhopisy. Všichni kromě SPD, všechny poslanecké kluby kromě SPD hlasovali pro, my jsme hlasovali proti. Následně v srpnu loňského roku Andrej Babiš s premiéry ostatních zemí se domluvil na tom, že budou souhlasit s těmi evropskými dluhopisy. My jsme opět protestovali. No a teď to přišlo do sněmovny a předminulý týden se už definitivně hlasovalo o té ratifikaci tohoto rozhodnutí, protože Evropská unie chce, aby to ratifikovali všechny národní parlamenty. SPD, jediný poslanecký klub, hlasoval proti. Je to katastrofa, protože Andrej Babiš nutí ANO, ČSSD a KSČM, ta vláda, ale s podporou i ostatních stran, Pirátů, ODSky a podobně, protože i ti hlasovali pro, v loni v červenci, kdy se dával mandát vládě, tak vlastně uvrhla Českou republiku do společných dluhů Evropské unie. Bude se to splácet do roku 2058, to znamená více než 37 let, budeme splácet to rozhodnutí současné sněmovny a vlády Andreje Babiše. Takže za 37 let, to já už nebudu na světě, tak si na to vzpomeneme, kam nás uhrala tahle ta vláda. Jo, a teď si vemte, takže to není stabilizační systém, naopak je to destabilizační systém. A oni to nazvali stabilizační systém, oni lžou. Protože, jak víte, už jsem o tom tady mluvil, mluvil o tom i náš europoslanec Ivan David, téměř polovina těchto peněz, ono to nejde rovnoměrně totiž všem členským zemím, téměř polovina z této částky jde krachujícímu Itálii a Španělsku. A potažmo Řecku, ale Řecko má mnohem méně obyvatel, proto jde tady hlavně o Itálii a Španělsko. Protože jim samotným, oni už by na základě hospodářských výsledků museli totiž odejít z eurozóny. Jo? Ale aby se udržela eurozóna a ten globální projekt Evropské unie, tak si vzala Evropská unie, dokonce proti pravidlům Evropské unie, si vzala půjčku, takzvané evropské dluhopisy, za které ručí všechny členské státy společně, takže my teď ručíme za dluhy státům společně, například Itálii, Španělsku, kde mají vyšší důchody a vyšší platy než my. To je skandální, jako k čemu nás upsali ty ostatní politici těch jiných stran, v čele s Andrejem Babišem a vládou ČSSD, ANO a KSČM. A teďka vlastně z toho zbytku ten bude přerozdělen dalším zemím. I my z toho zbytku, protože Andrej Babiš tam servilně musel kývnout na nejhorší podmínky, jsme dostali ze všech zemí. To bylo i probráno v médiích. Takže přepočet na počet obyvatel, Česká republika odešla s nejhoršími podmínkami dokonce ze všech členských zemí Evropské unie, protože Andrej Babiš nás obchodoval a vyměnil za své několika miliardové dotace ročně pro svůj Agrofert. Je to fakt skandál. Je to skandál a já opravdu úplně... Jako ta bezmoc je šílená prostě. Proto já prostě znovu vás prosím ohlasit v říjnových volbách, protože tohle to prostě musíme zastavit, tenhle ten systém. To je normálně úplně dluhová pastuš. A teďka si vemte, že i z toho zbytku těch peněz zdaleka všechno nejde na nějakou pomoc v rámci boje s koronavirem, jak oni se to snažili zakamuflovat. Ne. Tam jde
obrovská část jde na takzvaný Green Deal, jako většina peněz jde na Green Deal a takzvanou digitalizaci. To znamená, Green Deal je, to je ta úplně zrůdná připravovaná zelená politika Evropské unie a la Greta Thunberg. Jo, opět neomarxistická politika, která zásadně poškodí českou ekonomiku a zdraží i českým občanům všechno možný. Druhá věc je takzvaná digitalizace. No tak jestli si myslíte, že to je digitalizace tady ve státní správě nějaká, která ulehčí něco občanům, tak to není tak. Je to vybudování tady sítí digitální, které to, co znamená 5G, to znamená opět to bude zakázka buď pro T-Mobile, anebo pro O2, nejbohatšího českého miliardáře, že jo, pana Kellnera a podobně. To za ty peníze se dostanou samozřejmě všude jinde než ke koncovému občanovi. A to je zbytek peněz, jde na nějaké dílčí projekty, které pozor, ale budou určené z Bruselu. To ne, že si o tom rozhodne česká vláda podle své potřeby, naší potřeby. To znamená, to, do čeho nás, to znamená, my ručíme za peníze, které si ani sami nebudeme moc rozhodovat. A hlavně v případě České republiky jsme na tom dosud do toho loňska, kdy se to odsouhlasilo, až teď to teda ratifikoval parlament, ale to už se odsouhlasilo v loni, v druhé polovině roku, jak jsem říkal, tak my bychom totiž si mohli půjčit za mnohem výhodnější podmínek, než totiž tahle ta půjčka. To je ta pointa. Že Česká republika na tom nebyla ekonomicky tak špatně, než už je situace jiná. Takže my, pro nás to nebylo výhodný, úplně a priori to nebylo výhodný. To je to společné ručení za tyhle ty evropské dluhopisy. Je to úplně skandál a teď se vracím už tomu euru. Takže vlastně dneska je ta situace taková, že euro je uměle udržovaná měna. Protože každý ekonom vám řekne, že to, co je řešení pro Itálii, Španělsko a Řecko je naopak odejít z eurozóny. Že každý ekonom vám řekne, že to první opatření ekonomické, které je potřeba nutně udělat pro ozdravení ekonomiky je, protože u nich je to vlastně nadhodnocený ta měna. Oni potřebují odejít z eurozóny, přijmou zpátky tu liru, drachmu, ve Španělsku bylo peso nebo něco takového, teď už si nepamatuju. A oni by měli na základě toho, že mají svoji vlastní měnu, podhodnotit tu měnu tak, respektive upravit tu hodnotu té měny tak, devalvovat. Ano, devalvovat, aby to odpovídalo skutečné ekonomice. Tím se samozřejmě zlevní pracovní síla ve Španělsku, tím pádem se zlevní export ze Španělska, ekonomika se nastartuje a samozřejmě už to nakopne. Třeba v případě Řecka se zlevní pobyty v Řecku, pochopitelně, takže přijede víc turistů, tím pádem to pomůže i ekonomice. Prostě jednoduchý už ekonomický zásady, to už tady nebudu teďka opakovat, to určitě to je myslím jasné. A tím, že se udržuje uměle ty země na euru, přestože ekonomicky krachujou a vlastně už by jim nikdo nikdy nemohl pomoct a samostatně jim nikdo nechce půjčit. Proto pro ně byla záchrana vlastně ty společní dluhopisy, který vlastně to bylo globalisti a samozřejmě Andrej Babiš na to naskočil okamžitě a jako zcela vědomě. Tak nás vlastně zamotali nás vlastně do těchto krachujících ekonomik teďka. A teďka se bude dál vlastně udržovat tahle ta umělá agonie. Takže samozřejmě v okamžiku, že my bychom přistoupili do eurozóny, a o tom jsme hovořili v úvodu pořadu, že pakliže se dostalo k moci ta koalice Pirátů a ODS, tak oni to mají v programu přijetí eura a přijímání migrantů, tak samozřejmě to nás obrovsky poškodí Českou republiku. My nesmíme přijmout euro. Ale to se bude rozhodovat v říjnových volbách, jestli euro ano ne. Že my jsme v podstatě jediná z těch stran, která má reálnou šanci na volitelnost, která je proti přijetí eura. Ano, my jsme jedna jediná dokonce. Jo, která má reálnou, která je přes 5%, která je proti přijetí eura. Takže to bude strašně důležitý, aby SPD mělo co nejlepší výsledek, aby jsme byli tím jazyčkem na těch vahách. A my tomu prostě zabráníme našima hlasama, aby k tomuto v žádném případě docházelo, protože my se pak budeme muset spolupodílet na dluzích těch krachujících ekonomik. No to už dnes je tam to společné ručení. Ale euro by to úplně dorazilo. To znamená opravdu, teď máme tyhle ty volby budou nejdůležitější vůbec, které budou teďka v říjnu. Tak já vemu telefon, pak vemu SMSku. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Marek východní Čechy. Já vás moc zdravím Tomia našeho předsedu a budu velice stručný. Chtěl bych se zeptat, teďka jsme hovořili o těch vlastně jako penězích. Jeho názor na to, jak říká paní ministryně financí paní Šterová, že vlastně možné, že kolem prázdnin můžou dojít jakoby státní peníze, to znamená, že náhodou v Česku nehrozí určitý finanční vlastně bankrot. To by se chtěl zeptat. Děkuju a taky zdravím. Tak jestli jsem slyšel dobře ministry financí za hnutí Ano Alenu Schillerovou, tak nehovořila o prázdninách, ale říkala za 2 měsíce, jestli jsem slyšel dobře. To znamená, to je v květnu. Jo. A
říkala, já jsem na to upozorňoval, jak víte, kdo poslouchá Svobodné rádio už před pár měsíci, že hrozí, že Česká republika nebude mít peníze. Ona konkrétně říkala, že nebude mít hotovost. Což v okamžiku, že přestanete mít hotovost, no vždyť si to jednoduše aplikujte na své vlastní životy, na své vlastní rodiny. V okamžiku, že máte všechno už jenom půjčky a nemáte hotovost, tak v podstatě ztrácíte i schopnost splácet už postupně. Jo, a dostáváte se úplně vlastně do rukou věřitelů, konkrétně například exekutorů. Jo, jako v případě občanů. Takže si umíte představit, co nás čeká. Jo, co nás čeká celou republiku. To znamená, dojde to v jednom okamžiku na úroveň Řecka, že v podstatě nebudeme mít, jako nebude ani na zdravotnictví už potom. Ani na důchody. Ano, ani na důchody, ani na sociální služby. Ano. A tam nás ta vláda, jenom kvůli tomu, že nechtějí seškrtat nepotřebný výdaje, protože poklonkujou Bruselu a tohleto, tak nás tady teďka ta vláda dostává. To znamená, je to mimořádně nebezpečná situace. Samozřejmě, v okamžiku, že dojde hotovost, tak oni si začnou ještě víc půjčovat. Jo? Pak se dojde postupně do fáze, že nám začnou půjčovat už jenom za vyšší úroky. A pak se dojde do fáze, že už nám nebude chtít půjčit nikdo. Jo? To znamená, dojde to do řecké fáze, že jediný, co už budeme moct prodat, je náš státní majetky. A to je přesně to, co aplikovalo Německo na Řecko. Jo? Že v podstatě i ty řecké přístavy, jo, a řecký vlastně ostrovy, přístavy, i lukrativní firmy, které byly ve státním držení. Ano, infrastrukturu, tyhle ty lukrativní státní podniky, tak byly skoupeny vlastně zahraničními za zahraničí. Takže Řecko zaplatilo teda neskutečně drahou cenu za tuhletu prostě, za tu neprozíravou politiku a opravdu já musím říct, že tahle ta politika týhletý vlády, a doufám, že už to vidí čím dál víc lidí, já jsem to upozorňoval léta, už několik let na to upozorňuji a vzpomínám, jak mi ještě před 2-3 rokama říkali, proč jste proti vládě Andreje Babiše, já jsem to upozorňoval, protože vidím do těch rozpočtů, vidím do toho, jak je to podivný. Jako jo, vidím do toho hospodaření, to není žádný spasitel, jako jo, možná dělal dobře Agrofert, ale teda se státníma financema zachází úplně šíleně. To znamená, skutečně se řítíme do katastrofy, Andrej Babiš nemá odvahu, vidíme to i na něm, že já ho znám ze sněmovny 7 let a ten člověk byl ještě před 2-3 rokama, říkám to férově, byl plný energie, jo, ten člověk byl plný energie, plný odhodlání. Sami mi potvrdíte, a já ho vidím z 2 metrů, ho vidím každý týden, že poslední měsíce úplně už ztratil náboj a ztratil energii a sílu. To myslím, že vidíme všichni v televizi, vidíte to i vy v televizi. Takže problém je, že kdyby to bylo v privátním životě, tak si to nějak vyřeší ve svém životě, třeba prodá firmu a podobně. Jenže tady se stávají rukojmí 10 milionů občanů České republiky a my potřebujeme energického premiéra. My potřebujeme premiéra, který přinese přeci nový impuls, když jako životy lidí krachují dneska. Psychicky mají obrovské problémy. A premiér, který by měl být dneska lídrem a plný energie a plný sil a plný odhodlání, tak prostě vím, může to být i vzhledem k věku, můžou tam být různé věci, ale to není omluva, když premiér potřebujeme člověka, který prostě nás táhne nahoru a lidi mu věřej a prostě lidi vidí to světlo na konci tunelu. Tady to nesnese omluvu, že lidi potřebují platit závazky, potřebují mít kvalitní životy. To znamená, já bohužel musím říct a samozřejmě bych byl velmi nerád, kdyby po volbách se moci chopili Piráti, ale když říkám teď tuto situaci, tak jednoznačně potřebuje Česká republika občaní nový impuls, potřebuje novou energickou vládu, která prostě přinese nový pozitivní impulzy občanům. A to si řekněme na rovinu, že to tak je. A obávám se, že čekat do říjnových voleb bude příliš dlouho, protože jak jsem říkal, ještě po volbách bude několik měsíců trvat, než se domluví vláda. To znamená, my můžeme čekat i rok na novou vládu. 3/4 roku určitě ale, jo, protože minimálně 3 měsíce to po volbách bude trvat. To znamená 3/4 roku v tomhle stavu, no vážení milí posluchači, to si myslím, že by nechtěl nikdo, kdy prostě Česká republika v podstatě padá do ekonomické propasti, jenom protože vláda odmítá restrukturalizovat prostě státní rozpočet a osekat ho těch 100-200 miliard, co říká SPD, protože se bojí se aktivistů, bojí se Evropské unie, bojí se toho, bojí se tamtoho, bojí se solární baronu, ale do pytle přeci tady musí být odvážný už premiér. Andrej Babiš odvedl svoji práci prostě, už je tam 7 let prostě ve vládě a já si myslím, že to opravdu potřebujeme nový impuls, ale teda tím říkám, že rozhodně ne Piráty a pana Bartoše, to v žádném případě. Tak další SMS-ku, teďka jsem říkal, no. Že vím moje SMS-ku. Dobrý večer pánům do studia. Neměli bychom zapomínat, že pan Blatný je přívrzenec milionu chvílek pro demokracii. O tom jsme mluvili tady. Tu je vidět, že chvílkaři nejsou žádnou alternativou v podstatě. Ano. Petr jako Pavel.
Je to tak, už jo, píše Luboše Slatíňa. Ano, ano. Už jsme o tom hovořili. Už jsme o tom hovořili, ale tady ty si řekl výbornou, nebo to tady řekl pan poslucháč, že je vidět, že nejsou alternativou. A to přesně vidíme, protože si podívejte na to, jako neustále čeká na to povolení Evropské unie. Ano. Takže místo, aby jsme jako po vzoru Maďarska dalších světových zemí, že většina vyspělých zemí není členem Evropské unie, tak aby jsme si obstarávali vakcínu pro to dobrovolné očkování pro ty občany, co se chtějí nechat dobrovolně očkovat sami a měli tak na branku a dávno už to mohlo být po vzoru Izraele zajištěno pro ty, co se chtějí nechat očkovat, tak my čekáme na Evropskou unii. A dokonce i teď, v této krizové situaci, pan ministr Blatný si postavil hlavu, protože přes ten svůj politický aktivismus, on není schopný se přenést před politický aktivismus a radši si vybere ponklonování Evropské unie, že si prostě myslí, že to tak má být, místo aby jednal v zájmu, českých občanů, který chtějí nějakou vakcínu, ti, kteří se chtějí nechat dobrovolně očkovat. Druhým příkladem, jak to funguje, jsou Piráti na pražském magistrátu. Jo, to znamená, všimněte si, na to mě upozornili teďka i občané, si toho všimli, kteří jeli do Prahy po dálnici, je to pár týdnů zpátky, jak celá dálnice uklizená od sněhu. Najednou vyjete do Prahy a nebyl odklizený sníh. Jo, ale média mlčí, pozor, média mlčí, protože jsou na straně Pirátů. Tady nefunguje nic prostě. Jako já si za dva roky prostě, co jsou Piráti u moci v Praze, tak já si vzpomínám jenom na několik věcí, ale ani na není pozitivní. Za prvé, že chtěli kontrolovat elektroměry v neobsazených bytech, aby vlastně šikanovali majitele a chtěli je nuceně pronajímat jako lidem, a dávat ty pokuty. To znamená, to je v podstatě úplně jako úplně prostě, to snad tady nebylo ani v nějakým minulým režimu. Třeba můj nejlepší kamarád dokonce, tak tomu v loni mu promovala cena na právnické fakultě. A on pro ní měl skovanou garzonku, kterou si vybavil, a teď mu ji chtěl, a před dvouma rokama primátor vyhlásil, že ještě na hypotéku, a že neobsazené byty mu chce obsazovat. Přitom on to měl pro svoji dceru a chtěl jí to dát jako dárek, prostě ještě na hypotéku má koupenou garzonku v Praze, vybavili to a on by si tam měl nastěhovávat nějakého, já nevím, migranta asi. To je prostě neuvěřitelné nápady. Další bylo přesměrování sochy Koněva, vyvěšování tibetské vlajky. V podstatě já si nespomínám už na nic jiného, co vlastně viditelně pražský primátor v podstatě odpracoval. Silnice jsou rozbitý dál, že jo? Najal si 30 poradců. Ano, a to je taky pravda, že má vlastně nejdražší tým vlastně ze všech dosavadních primátorů. Od roku 90. Ano, od roku 90, protože všem možným pirátským kamarádičkům rozděluje peníze. Ano. No a dále, to znamená, já v Praze bydlím, to znamená vedlejší silnice v Praze, to je prostě rozbitý, rozmlácený, nemění se nic. Školky na Praze 6 prostě, což mi říkají lidi, já se pohybuju na Praze 6, mám tam obchod s potravinama, tak prostě nemůžou děti dostat vůbec do škol. To všechno nic neřeší, oni nic neřeší pro Pražany, jenom prostě dělají nějaký politický gesta. Takže vás na tomhle tom vidíme, že to opravdu... Jo, a teďka ještě jak se provalilo, že místo, aby dali podporu na pomoc lidem pracujícím prostě nebo rodinám s dětma v Praze, tak dali ještě 100 000 dali na festival, prostě my jsme Afričani. A to nebylo na festival do Afriky, to bylo na festival v Praze, my jsme Afričani. No, opravdu ty jejich priority, to je úplně neuvěřitelný. Teď je mu telefonát. Tak, dobrý večer. Stište si prosím rádio, já se tam slyším. Haló, je to teď lepší? Ano, můžete mluvit. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím pana Okamuru, tady je Martin z Lipčic. A já bych měl jenom takovou poznámku a za druhé takovou radu pro pana Okamuru. Tak ta poznámka spočívá v tom, že já jsem poslední 14 dní byl v karanténě, dneska jsem absolvoval úspěšně poslední den, měl jsem covid a měl jsem naštěstí tedy mírnou formu, ale během těch 14 dnů jsem měl spoustu času číst různé články a pochopitelně i diskuze pod nimi a musím říct, že pozoruju, že masivně roste podpora SPD, jo, že spousta lidí to prostě na rovinu píše, že bude volit SPD, byť mnohdy takovým nelichotivým způsobem, že v podstatě už nezbývá nikdo jiný než ten Okamura, tak, ale já si říkám, že pokud to tam hodí, tak jenom dobře. Jestli byste to mohl urychlit trošičku, protože utíká rychle čas, ale je tady hodně dotazů. Určitě, určitě. A taková rada pro pana Okamuru,
Ono spousta lidí, myslím, že sympatizuje s SPD, ovšem myslí si, že to je stále strana jednoho muže. Jo, že v podstatě tím, že je SPD v těch masmédiích upozaďovaná, tak prostě spoustě lidí se řekne SPD a vidí Okamuru. Tak možná by bylo fajn, kdyby do těch mainstreamovějších pořadů typu CNN, Prima News, kdyby panu Okamurovi přišlo pozvání, aby tam někdo z SPD zašel, tak by tam mohl zajít někdo, já nevím, třeba Jarda Foldyna nebo Jiří Kobza, protože, rozumíte, spousta lidí nezná tyto odborníky a fajn lidi z SPD, jo, a vidí jenom pana Okamuru, jo, takže si myslím, že před těmi volbami, třeba zejména těch pár měsíců před volbami, by bylo fajn, aby se dostali do povědomí i tyto jiné výrazné osobnosti, protože opravdu já třeba se snažím vyvracet i takové to označení Okamurovci. Jo, já to osobně nerad používám, protože mnoha lidem vysvětluju, že SPD už dávno není jenom Okamura. Jo, že to je velká dospělá strana, která má jiné výrazné a kvalitní osobnosti, a bylo by dobré, kdyby se to dostalo těm lidem trošku více do povědomí. Jo, rozumíte? Je to tak, takže děkuju moc. Máte samozřejmě úplnou pravdu. Já vám jenom vysvětlím, jakým způsobem to funguje. Já jenom, aby pán poslouchal v rádiu. Ja? Díky za zavolání. Naschle. Naschlenou a já to vysvětlím. Jak to funguje v médiích? Máte úplnou pravdu. Tam je problém v tom, že když ta média zavolají, tak oni si přímo vyžádají Okamuru a trvají na něm. Jo, takže i my už jsme mnohokrát se snažili nabídnout, že ne já, ale jde třeba Radim Fiala. Teďka vzpomínám, že jsme teďka byl v televizi konečně Ivan David v Událostech komentářích. Je to asi 14 dní, co si taky chtěli mě. A my jsme nabídli Ivana Davida, protože to bylo zrovna téma, by bylo to něco s Evropským parlamentem. A byli proti němu, byli tam dva hosti europoslanci a do toho chtěli mě. Ja, takže naše mluvčí se dohadovala Českou televizí, ale proč má jít Okamura, jako jo, když jsou tam dva europoslanci, tak my chceme, aby tam šel náš europoslanec Ivan David. A nakonec toho úplně sešlo, protože řekli, že Ivana Davida nechtějí. Jako to znamená, ono to funguje reálně tak, že my si nemůžeme vybírat, kdo tam půjde. Oni vlastně trvají na Okamurovi. Takže my využíváme jakoukoliv možnost, a můžu vám to říct, jakoukoliv možnost. Třeba teďka, jestli jste zaznamenali, tak poslední tři dny asi dvakrát mluvil v televizi, třeba ve zprávách jednu větu nebo takhle, mluvil Radim Fiala. A já jsem za to rád. Přestože jsem měl být respondentem já, tak Radima a pak už ho taky chtěli ještě po druhý, po třetí. Takže máte úplnou pravdu. Tu stranu by samozřejmě posílilo to, kdyby naše osobnosti byly víc vidět. Ale je problém, že narážíme na tu mediální zeď, že oni si prostě drtí větši 95% případů řeknou buď Okamura nebo nikdo. Jo? Já chápu, že to asi myslí kvůli sledovanosti. Jako jo, že samozřejmě, že jsem nejznámější z těch našich lidí, tak samozřejmě asi řeknou, Okamura nám přiláká víc jako diváků, ale těžko to ovlivňujeme. Jinak samozřejmě my se ty osobnosti snažíme profilovat, máte úplnou pravdu, nemáme jenom Jardu Foldynu, jsou to i lidé, o kterých jste hovořil, ale myslím, že ty typicky výrazný za nás a velmi oblíbený mezi našimi voliči je pan doktor Ivan David. Dále máme Jardu Foldynu, Radima Fialu máme, prostě jako už to není postavený, nebo není to postavený na jednom člověku. A já jsem rád, že se u nás najdou, už máme voliče, právě jak jste říkal, že se snažím rozkračovat, pracuju na tom, máte úplnou pravdu, není to jednoduché na tom pracovat, protože samozřejmě to mediálního prostoru není tolik, takže než do podvědomí by vyšel další člověk, tak to trvá dobu, ale třeba Ivan David to dokázal a já si myslím, že teda opravdu jenom svojí vlastně pílí a prací, kdy vlastně v tom europarlamentu už za nějakýho půl roku, rok, v podstatě, vzpomeňte si, kolik z vás mi říkalo, tím to myslím všeobecně, ale vzpomeňte na to, když jsem já Ivana Davida protlačoval jako lídra do Evropského parlamentu, mimochodem to byl důvod, jenom připomenu, proč z SPD odešel Lubomír Volný, jenom to vzpomeňte, on odešel z toho důvodu, že chtěl být lídrem do Evropského parlamentu za SPD. Ale já jsem, protože jsme měli Ivana Davida a já jsem upřednostnil Ivana Davida a stojím si za tím, že jsem udělal dobře, tak on odešel z SPD, Lubomír Volný, jenom si na to vzpomeňte. Je to tak, ano. Ano, je to tak, kdy to bylo i médií všude. Jo, ještě nás za to pomluvil, pomluvil mě, pošpinil mě,
Za to, že jsem nechtěl, aby byl, a že jsem chtěl, aby byl lídrem do Evropského parlamentu Ivan David a už měl připravenou jinou stranu, do které hnedka vstoupil a hned kandidoval do Evropského parlamentu za nějaký jiný subjekt, jehož název si nepamatuju. To znamená... To byla strana paní Kláry Samkové. No, takovýho něco to bylo, já si na to nepamatuju. A to znamená, mimochodem to byl tenkrát ten důvod, proč od nás odešel, protože on nechtěl pracovat v České republice, v Českém parlamentu, ale chtěl mít ten 200-tisícový plat v Evropském parlamentu. Takže asi takhle, takže jenom zpátky k těm našim osobnostem, takže Ivan David úplně perfektně se teda propracoval a já jsem za to rád, protože jsem si to musel probojovávat, protože jsme demokratická strana, tak jsem si to musel vybojovávat i mezi svými spolustraníky, že lídr má být Ivan David. Spoustu lidí mi říkalo, no není tak výrazný a já nevím, co tamhle, jo, jako různý. Já jsem říkal, ne, uvidíte, že bude dobrý, to zkušený chlap, protože v Evropském parlamentu ten člověk pracuje daleko od České republiky, takže potřebujeme, aby byl i politicky vyspělej. A chytil to za pačesy, jak se to řekne, všema deseti. A... Dneska je uznávaný veřejností jako nejlepší europoslanec od našeho vstupu do Evropské unie v roce 2004. Ano, taky jsem to slyšel, on má ten svůj web, že jo, www.novarepublika.cz, kde pořád něco, ano. To je vlastně jeho web, že jo, já nevím, jestli to víte, ale to je přímo jeho web. Jo, takže hrozně pracovitý, udělal si výborný tým kolem sebe, zkušených asistentů, který mu připravují ty podklady a takhle. To znamená, jsem rád, že máme tyhle ty lidi. Samozřejmě, já jsem to měl tenkrát promyšlený, tak teď už to můžu říct, že právě Ivan David by nám mohl přilákat i voliče ČSSD a i třeba voliče KSČM, kteří samozřejmě vlastně paní Kateřina Konečná právě se měla informace, že vlastně odradí řadu voličů KSČM, což se ukázalo, že je správně, že se přiklonili právě k Ivanovi Davidovi, který je klidnej, že jo, a věcnej a je to odborný. Takže jako když jste mluvil o těch osobnostech SPD, tak opravdu jsem nadšený z toho, když se nám daří vlastně profilovat a další osobnosti a není to právě jenom o Okamurovi, takže já v tom budu pokračovat jako... Není to na lusknutí prstu, to zase pochopte, prosím, jo, protože mediálně vyprofilovat osobnost to opravdu trvá určitou dobu a máme i další lidi, kteří prostě hezky mluví a zapracovali se, je to třeba Radek Koten, že jo, předseda bezpečnostní výboru, výborně taky Radek Vích, jo, který není žádnej, že by byl mluvčím na náměstích, ale prostě je velmi odborně zdatný, co týče obrany, jako v SPD. A další, snad jsem na nikoho nezapomněl. Honza Hrnčíř, jako se týče, on sice je takovej možná strohej, ale se týče rozpočtu a těchto věcí, tak odvádí výbornou práci. Lucka Šafránková, tu určitě znáte z tiskový konferencí, taková ta blondýnka, sociální věci. Čtvrtek tady byla. Byla tady, ale opravdu ta teda se zapracovala neskutečným stylem, takže prostě holka, která chrlí prostě ty sociální věci a nápady. Jo, takže se nám to přesně profiluje tak, že na různé oblasti, které jsou potřeba na ty klíčové oblasti, tak máme právě už ty konkrétní osoby, které dokážou se postavit i politicky i do těch debat, i návrha mají svou erudicí. Takže budu na tom pracovat dál, máte úplnou pravdu, je to to, na čem my pracujeme a postupuje to a doufám, že to bude vidět ještě víc. Tak a teď, protože už je čtvrt na 11, tak poslední dotaz. Ano. Teď jsme měli telefon, teď mu SMS-ku. Dobrý večer, moc zdravím Tomia i vás, pane Kapale. Chtěl bych tímto poprosit Tomia, aby poněkud razantněji zaloboval za Sputnik. Očkovat se nechci, ale pokud to bude u nás v práci povinné, Sputnik je jediné očkování, které jsem schopen akceptovat. Děkuji předem a ze srdce děkuji panu Kapalovi za jeho dnešní dokonalou připomínku obsazení naší země Němci. Píše Michal Střebíče. Tak mimochodem, tak to jsem rád, že se to tady na Svobodném rádiu připomnělo, protože kdo jste viděl, nebo jestli se podíváte na moje dnešní video, na moje dnešní aktuality, na mém YouTube nebo na Facebooku, tak jsem taky připomněl jako poslední pátý téma tohleto výročí a problém je, že se na to úplně zapomíná. Úmyslně. Mimochodem, ještě jsem připomněl v druhém videu jedno výročí, na které se taky zapomněli všichni, a to je, že včera se narodil nejznámější česká osobnost. A je to dobrý osud dobrého vojáka Švejka. Jaroslav Hašek. Ano, včera byly zveřejněny, osudy dobrého vojáka Švejka. A já jsem tomu věnoval druhé video dnešního dne, které mám na svém YouTube a Facebooku. Je to, a tam jsem to zaglosoval vlastně, protože odkaz vojáka Švejka je vlastně velmi aktuální dnes.
protože bojoval proti tomu nadnárodnímu soustátí, je to jako dneska úplně... Proti blbosti, úřední blbosti. No a tak dále, takže dneska by v podstatě Švejk byl úplně ostrakizovaný a nenáviděný těma sluníčkářskýma elitama, že jo, a musím teda říct, že se tam připomínám v tom videu, že Švejk vlastně, Jaroslav Vašek byl nenáviděný ve své době těma tehdejšíma intelektuálama, protože prostě se to příčilo těm jejich, tomu jejich pohledu asi jako přesně dneska, jsou to takový ty kavárenští intelektuálové, kterým ten život obyčejného člověka, který chodí do hospody, v podstatě nic neříká. Jo, sice by chtěli jeho hlasy, ale finálně jim vlastně opovrhujou, jo. To znamená, to je přesně vlastně, je hezký, jak ten odkaz toho Haška a toho Švejka je vlastně dodnes je aktuální a jak je to přesně dodnes se ta doba opakuje. Ale k tomu, co jste říkal... No to je, že by si měl víc propagovat jo. Ten Sputnik, aby tak, tlačit na to, tak, aby to ten Sukl uznal. Tak já jsem chtěl říct, že určitě, no doufám, že to nebude povinný. My SPD, jak víte, tak na tom pracujeme. Povinný, no, to pan posluchač vyjádřil obavy. Když to bude povinné, tak bych se chtěl nechat očkovat. No, tak... Takhle u nich ve firmě. No, to jako nutí k někomu očkování, to by bylo... Jsou firmy, to mi jo. A to mi píšou lidi, že říkají, když nebudeš očkován... Ne, testován. Očkován, mi psali lidi... A teď očkování není k dispozici v České republice, tak to nemůžou mít ani jako podmínku. Zatím testován a potom očkován, takže by přišli o práci. No to je, jako prosím vás, jako očkování není testování. My u testování jsme opakovaně vyzvali vládu, aby to lidem srozumitelně vysvětlila, aby je nenutili pod nátlakem. Musí to být prostě, musí to šetrně, srozumitelně prostě a rozhodně ne pod prostě nátlakem, jo. To prostě opravdu nejde. My s těma metodama s takovým nesouhlasíme. Já vím, že testování je jedna z metod, ale musí to být dobrovolné samotestování. Ale když se lidem ty věci vysvětlí, je to prostě šetrné a není to prostě pod persekucí a nátlakem, tak se dá spoustu věcí prosadit. Jenže problém je, že pan ministr Hamáček už přistoupil, že vlastně oni ta vláda už přistoupila pouze k represím a k sankcím a k pokutám. A samozřejmě tím oni si už plně definitivně postavili veřejnost proti sobě. Jako protože když už se vyhrožuje jenom trestama a podobně a vláda ztratila důvěru, tak vlastně už jsou proti sobě dva nesměřitelné tábory. Vláda a občani. A tohle to může vyřešit a ta vláda to... A může to vyřešit skutečně jenom, aby si vláda získala znovu důvěru a to si získá jenom demisí, prostě minimálně demisí odpovědných ministrů, alespoň těch třech, o kterých hovoříme. Pokud ne celý vlády. No, tak já si myslím, že už je to na výměnu teda celé vlády upřímně, protože dneska už je to, jsme skutečně nejhorší v Evropě a jsme jedni z nejhorších na světě. No, poslední čísla, ty jsou 3 týdny staré a to jsme byli nejhorší na světě. Takže teďka říkám jedni, protože nejsou zaktualizovaný čísla teďka za poslední týdny. Ale v Evropě jsme nejhorší, tak to víme, že jo? To znamená, v podstatě dneska už není na to omluva. Dneska už na to není omluva. Takže já jsem chtěl jenom říct, že se týče toho očkování Sputniku, tak co dalšího máme udělat? My jsme opozice, když jsme vyzvali k demisi už i ministra Blatného, všimněte si, že my jsme vyzývali ministra Blatného a ministra Hamáčka Pečíka k demisi den předtím, než to řekl prezident Zeman. Jako den předtím. Jako, jo, to znamená, nicméně pan prezident zúžil ten důvod na ten Sputnik. Já si myslím, že těch důvodů je mnohem víc a taky jsme je pojmenovali. Tam už se to kumuluje. To znamená, já chci říci, že samozřejmě my jsme se vyjádřili, my jsme vyvinuli tlak, dokonce jsem nechal hlasovat, v úterý se hlasovalo o mém návrhu, chtěl jsem nechat zařadit bod, jsem navrhl na schůzi sněmovny rekonstrukce vlády a demisi odpovědní ministrů. Takže já už jsem to dokonce nechal o tom hlasovat ve sněmovně v úterý. Ten bod mi neprošel. Takže já jako opoziční politik ve sněmovně, to, co jsem mohl, tak jsme navrhli, mediální tlak, vyvíjíme všechno. Tak teď opravdu prostě budeme tlačit dál. Řekl to i prezident republiky, Andrej Babiš si postavil hlavu. No ale bohužel trvá ta prostě fatální situace, že vláda ztratila důvěru drtivé většiny veřejnosti, čemuž odpovídají i poslední průzkumy. Takže opravdu jediným prvním krokem, který je rychlý a musí být okamžitý, je minimálně výměna těch tří ministrů, kteří nejvíce zklamali, to znamená Hamáček, Petříček, Blatný. A následně musí být rekonstrukce celé vlády. A znova říkám, náš návrh není destabilizace. Destabilizace je teď. No. Že občané jsou z toho už úplně, už jsou na pokraji sil, už nemají důvěru. To je šílený, občané jsou bezmoc. Tady opravdu, jestli vláda rychle neodejdou prostě odpovědní ministři, tak už mám obavu, že občanům opravdu dochází trpělivost.
jo. Jenom tím, že Andrej Babiš se neumí rozhodnout prostě, jo. A tlačíme do toho všichni, ale prostě premiér je premiér, má nějakou ústavní pravomoc a kdyby bylo na mě, tak samozřejmě už jsou tyto tři vyměněni. Jo, takže budeme tlačit dál a týká se to toho i toho Sputniku, já jsem o tom mluvil v první části pořadu, my pořád tlačíme na to, aby ti občané, kteří se chtějí nechat dobrovolně očkovat, aby měli možnost výběru bezpečné vakcíny a mezi ty bezesporu ruský Sputnik patří. Bezesporu patří. Naopak ten, kdo má problém, je AstraZeneca. Se ukázalo. Ano. Jo, takže už 20 států světa odmítlo, no. Ale je to spíš politická záležitost. Oni sice říkají, že tam jsou nějaké zdravotní dispozice těch lidí, ale AstraZeneca začala spolupracovat s ruským laboratoří Vektor, která vyrábí Sputnik V, to je ne 5, ale Vektor. A právě proto, aby tam měli co nejúčinnější tu látku a ti globalisti, kteří jsou protiruští až zbláznění, tak teďka jí to dávají sežrat. Je to tak. To je jenom politická záležitost. Je to tak a opravdu člověk se až nestačí divit, jak ty globalisti, jak jednají, ostatně to už jdu k jinému tématu, ale jedním z typických témat podobného ražení je Nord Stream 2, že, což je plynovod vlastně Nord Stream 2, kde vidíte, že Německo spolupracuje s Ruskem na v podstatě nejdražším a nejstrategičtějším projektu úplně posledního desetiletí, protože chce být přestat závislý Německo na americkém plynu, že jo. A teďka Američani uvalili sankce i na německé firmy, které se na tom podílí, takže vidíte, proč to říkám. Jako prostě ta politika nezná bratra. Proto říkám, že bychom se neměli ani co týče vojenských záležitostí, co týče politických záležitostí spoléhat na země, které nás vždycky podrazily, jak v 38., tak v 68. Vždycky nás nakonec podrazily ty země a nakonec jsme se museli spolehnout sami na sebe. No, takže to já tady navrhuju, abychom se v těch základních věcech, což je i potravinová bezpečnost a soběstačnost, mimochodem v základních potravinách, v základních potravinách, nic jiného jsem nikdy neřekl. To je úplně směšný, když mi tady podpůrci Pirátů a takhle mi tady někteří psali, že chceme být soběstačností mangu a v pomeranči a o tom nikdo nikdy nemluvil. My jsme mluvili o soběstačnosti, kdy Česká republika byla ještě z kraje 90. let, jsme byli soběstační v bramborách, ve vepřovým, v kuřecím a v mrkvi a v cibuli. V podstatě úplně. Ano. Kromě cizokrajných plodin. Ano. Tak jsme byli soběstační z 96%. No, Evropská unie samozřejmě na svý soběstačnost zlikvidovala v zájmu globálních firm. A opět, proto tak brojí proti tomu návrhu SPD, který teďka se nám bude vracet ze Senátu, protože samozřejmě to jsme šlápli na kuří oko tím, že chceme, zaprvé tam rušíme dvojí kvalitu potravin konečně, že jo, vracím se, to bylo před měsícem a půl, to rezonovalo ve všech médiích, ten návrh SPD, a chceme, aby jsme byli soběstační v základních potravinách, v základních jenom. A teď si vzpomeňte, jak ta Nova před tím měsícem a ty televize říkali, a my nebudeme mít tady, my nebudeme mít pomeranče. Cípneme hlady dokonce, říkali. My nebudeme mít mango. No. Takže oni úplně lhali o našem návrhu zákona, který už prošel sněmovnou. Jo, že tam o žádný mangu není ani řeč, o žádný pomerančích. Ani. Ale tak, když jsi si naposledy koupil mango? No, tak mám ho rád, ale to už jsem dlouho teda, jsem se nekoupil. Ale klidně bych si ho koupil, jestli mi to připomněl, že bych se ho někde mohl koupit. Ale včera jsem si koupil avokádo teda, protože mám rád suši z avokáda. A já jsem na půl Japonec, tak mám rád i sushi, takže sushi s avokádem, takovou tu rolku, to mám rád. Mně to dobrý, je to i, já nechci moc tlousnout, takže je to dobrý proložit tu českou stravu, kterou mám. To já si radši než to avokádo nebo mango dám dobrý pomeranč ze Španělska. No a já mám rád třeba jabka a hrušky a takovýhle mám rád, já mám rád hodně třeba český jídlo a takhle. Takže... Já taky, když je to protlačený přes prase, tak to miluju. No, tak dnes jsem si dal zase bramborový knedlík se špenátem, no a jindy si tam sushi a vidíte, to je úplně ideální kombinace. Vážení přátelé, my jsme přetáhli dneska, ale ono se to nedá nic jiného dělat. To bylo dnešní povídání s Tomiem Okamurou. Tomio, díky, že jste nás udělal čas. Ne, děkuji taky za pozvání a děkuji posluchačům, že nás poslouchali. My se zase domluvíme na příště. Určitě. A teď už předávám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a pustíme si na, no co bychom si mohli pustit, nějakou písničku a dáme si poslední válčík, co vy na to říkáte. Tak a děkuji a hezký večer. Já se s vámi taky loučím a přeji dobrou noc.